z kanadského Invitationalu G2 versus Reciprocity. První mapa, na kterou se podíváme, bude konzulát, no a my už se jdeme podívat na to, co a jak bude zabanováno. Máme tady zabanovanou nomádku jako první a uvidíme, co zabanuje G2, kteří by měli jako první útočit na téhle mapě. Bude to ban na Thatchera. Takže nomádka a Thatcher, samozřejmě bez Thatchera bude složitější otevírat si nebo snažit se otevřít tak nějak všechno, ale primárně tu garážovou stěnu, takže trošku jiný ban, než jsme viděli v tom předchozím případě, kdy jsme byli na konzulátu. Máme tady zabanovaného Echa pro G2, takže další takový oblíbený ban, ale jak už Mišek říkal, Echo přece jenom není z těch operátorů OK. Teďka zase nějaký výpadek, ale tentokrát jede feed, jede všechno, spíš to vypadá na výpadek v Kanadě, Fabian něco řeší, Fabian něco velice roztržitě řeší. Vypadá to, že Fabianovi se tam něco opravdu nezdá. Fabianovi se něco zatraceně nezdá, možná ho to kiklo. A vypadá to, že z toho je jako silně frustrovan. Možná, že remake. A vypadá to, že je jedinej, kdo je z toho frustrovaný. Každopádně Reciprocity G2. Reciprocity zase Severní Amerika region. G2 samozřejmě Evropa. Reciprocity ve složení, pokud se nepletu. Tak mají Foxe, mají Retro, Luxinga, Nyx a Vertical. G2 je tým, který prošel několika změnami v poslední době. Už tady máme ten poslední ban, bude to Valkyrie, která jsme viděli, že dokáže tady tuhle tu mapu hodně ovlivnit. Každopádně složení G2 zůstává Pengu, zůstává Fabian, zůstává Kanto Rakety. V půlce roku 2019 přišel Uno, který zůstane. A nejčerstvější změna, máme tady Sirbose, který je pouze hostujícím hráčem, jestli se nepletu. Je to tak, je to Zakrina, kterému se absolutně nedařilo. Každopádně Sirbos, protože Krinova role byla jako fregr. On měl fregovat, měl prostě hrát tady ty, ačkoliv hrál i utilitku, tak on má 0,74 rating. Je to tak. Má za tu dobu, co odehrál teďka v té sezóně v 11. má skore 31,55. Přišel za Gogu. Přišel vlastně za Gogu a Goga měl asi lepší staty, i když hrál 100% jenom utilitu. Takže to je... Jenom aby jsme si rozuměli, já jsem momentálně na 37, 36, 35, 34. Já jsem o vteřinku před tebou, takže to ničemu nevadí. Takže pojďme se podívat 20... Pardon, 20 vteřin do začátku kola právě teď. Vypadá to, že jako první point vyberou Reciprocity. Zrovna ten, o kterém jsme už mluvili dneska několikrát, že to je věc, která mě překvapuje, že se vůbec hraje, ale je to tady znovu, takže opět servery, jako náš vertikální point, kde je Ačko a Bčko v podstatě téměř nad sebou. Nejsou na jednom podlaží, ale jsou nad sebou. Jsem zvědavý. Já jsem zvědavý, jestli je to taktika překvapit a připravili si to úplně všichni. Jo. Jako na Invitational, že to prostě vytahujou jako secret stratu a najednou zjistili, že to prostě je secret strata úplně všech. Jo. A nebo prostě jsme tady svědky opravdu nové mety. Je to možné, že prostě přišli na to hráči, že to vypadá jako validnější site, takže možná, že se to bude hrát prostě víc a víc a víc. Nicméně, G2 tedy první v útoku, push začíná zase dobitím garáže Fabian na kanadského operátorovi. Canadian už tady není, ten už odešel, každopádně tohle je celkem hezky schovaný dron, takže útočníci ví o Vectrovi, nemůžou s ním zatím nic moc udělat, navíc tam je rotačka, takže se může kdykoliv stáhnout zpátky do serveru, ale teďka bude důležité. Vidíme, že místo toho, aby spíš třeba všichni útočníci naskákali jakoby do horního patra a vyčistili horní patro, tak spíš pokračují do čistí tu budovu jakoby vertikálně. To znamená, máme hráče na jedné straně ve všech třech patrech a postupně tlačí obránce na tu druhou stranu, kde je vlastně point.
Jsem zvědavý, jak to tady prostě Foxa zahraje s Plusem. Moment, kdy viděli jsme to na tom minulém konzulátu, Plus tady může být absurdně rozdílovým hráčem. A divím se trošičku, že přišel ze strany G2 banaté Valkyrie, protože Pengu má IQ. A v případě, že pokud chcete hrát IQ, tak ten banaté Valkyrie není tak úplně nutný. Každopádně Uno je ten první, kdo si ujímá kill na téhle té sérii. Dává se mu týmu tak výhodu, ale minuta dokonce to není žádná sláva úplně pro G2. A já přesně jak jsi říkal, oni vlastně vyčistili každý jedno patro a Fabian už se tady pomalu jestli přibližuje na ten push do archivu, respektive do Tellers. A vypadá to, že tam bude následovat tomu plentnutí, ale právě Foxa s Pulzem je přímo pod ním. Je to tak, ale Fuxa nemá příležitost úplně něco dělat. Luxing si připisuje kill, přijel tady dozad. Nicméně okamžitě downutý Fabian, který se s ním taky nevypořádal. Fuxa si připisuje, potvrzuje ten kill C4em. Sice je plentnuto, ale teďka přichází čas na retake a díky té vertikalitě, pokud se tady připíše kill z brokovnici, vypadá to, že se to nedaří, a Sirbos s nějakým způsobem přežívá. Takže ten retake bude teďka o chvilku složitější. Pengu si připisuje kill proti Retrovi, máme tady ještě jednoho útočníka nahoře na spirálách a je to jeden kill pro Penguo, respektive další kill pro Penguo, Kanto rakety kill proti Foxovi a vypadá to, že G2 to zvládli, že první kolo bude jejich, je to všechno už jenom na Retrovi, ale tady na něj čeká Kanto rakety, který ho posílá k zemi. A nakonec tady tahle zběsilá akce na závěr té základní hrací doby je úspěšná pro G2, kterým se tam podařilo naběhnout. Jak jsem říkal, je dobré tam sice mít toho Pulze, ale pokud Pulz zrovna musí střílet, musí si kryt jakýkoliv vstup k sobě do těch serverů, tak samozřejmě nemůže skenovat, nemůže pingovat, nemůže házet C4. Je to tak. To, co vlastně jsme neviděli v tom předchozím zápase, je role klasická už Kanto Raketyho. Kanto tady bude hrát prostě Ešku a bude ten člověk, který bude mít za cíl vzít si veškeré killy v enemy. Přece jenom vydali jsme mít Zofy, která je taky vlastně taková náhrada za Ešku. Má to víc utility, ale to, co prostě Kanto hraje a hraje to nejlíp pravděpodobně ze všech hráčů, je prostě Eška, vyčistit, zabít a jdeme domů. Žádná moc utilitka, moc se s tím nemazat a prostě zabít všechny. Každopádně toho operátora, který hraje právě tady vertikál, tak vidíme strašně moc často. A je to právě víceméně taková náhrada za... On se mozí nehraje, hlavně z toho důvodu, abyste ukořistili enemy drona. On se hraje hodně jako taková náhrada za muta. Protože v případě, že tam máte tu mozí trefu, tak to nefunguje jako na rakerech, že tam prostě jeden najede a vy máte mozí od drona. Ono to funguje jako prostě deny nějakého toho vstupu pro drony. A v moment, kdy tam je ta mozího pest, tak dron tam prostě neprojede. Přesně tak, nemůže se tam dostat. My jdeme zkusit jiný site. Půjdeme do garáže a do jídelny. Tady už to je to, o čem jsi mluvil. Wow, tohle je hodně odvážný dron. Ale Sirbos tam našel skulinku, takže ten pest ještě nereaguje. A Sirbos ověřil to, co potřeboval ověřit, takže krásná práce s jeho dronem. Nicméně je tady sám teďka, podařilo se mu ale otevřít tu reinforcovanou stěnu, takže cesta dovnitř je otevřená a Fabian si připisuje. Podívej se, kde jsou G2. Fabian už je Fabian je v podstatě na sajtu a nakonec je to vertikal, který posílá k zemi Una, ale další kill od Fabiana, od místa, kde podle mě to nikdo nečekal. Fabian další kill proti Retrovi, Fabian tam prostě rašnul a už je to všechno jenom na Foxovi, který se musí stahovat zpátky dolů s 3 armor operátorem, a tady na něj čeká Kanto rakety. Jak to, oni to rašli přes servery, asi jo, tam není jiná cesta. No možná, já si nejsem jistý, že to nevyhráli, protože on se zrovna observer soustředil právě na to už takhle hodně rychlé otevření Sirbose, což prostě je určitě klíč k úspěchu, ale tohle to je to, co zdobilo G2 vždycky. Tohle je G2 na lance, toto je G2 na lance. Nebo prostě je to jakýkoliv zápas, oni neuvěřitelně dokážou reagovat na enemy a to, co enemy dělá. Na ten setup.
Přesně tak. A jestli to bude takovým způsobem fungovat, tak vypadá to, že opravdu G2 celý rok sejvovali straty. to by se jim líbilo. Bylo by to samozřejmě trošku smůla, kdyby se G2 podařilo vyhrát, protože pak zase mají invite na příští rok a oni by nemuseli vyhrávat nic jiného. Vždycky si vezmou prostě jenom $500,000 za invitational a pak sejvují straty. Takže nevím, kolik je letos pro prvního. Přes milion, ok, tak to je krásný, no, tak s tím se dá vyžít na rok asi. To jde. $10,000 na hlavu, to je asi akceptovatelný, ještě něco coachovi, nějaký procenta mu jedou. Nicméně, a možná orga. Nicméně, je tady další pokus o tu garáž a s ním se to Reciprocity nedrží. Na to, že je zabanovaný Thatcher. To je to slovo, které jsem hledal. Thatcher. Tak to otevření dveří by měl být zatraceně větší problém, než jak to bylo rychle teďka. Takže uvidíme, jestli tentokrát se to podaří. Oni Reciprocity nehrají v podstatě žádný deny. Oni nemají Bandita, nemají Kaida, nemají ani Muta. Já jsem překvapený, že nehrají ani Kaida, kdy opravdu předtím jsme ho vydali v banu. Takže jakoby k čemu ten ban Thatchera? To je jejich ban? Ale je to jejich ban? Absolutně toho vlastně nevyužívají, protože kdyby tam byla ta kajdovačka, tak to co jsme říkali, ono pravděpodobně k tomu otevření dojde. Ale dojde k němu o 30, o 40 vteřin později. A to je sakra hodně. Opravdu tady, ze strany tady, ta Seaford vybouchne, ale kdyby si trošičku vertikál počkal, tak možná to Una bude stát život. A nakonec k tomu Seaforu nedochází a vlastně tam nedošlo ke skoro žádnému poškození. Uno opravdu přišel zhruba 15, možná o 20 životů, ale to není vůbec nic, co by ho mrzelo. Mezi tím si G2 pomalu, ale jistě clearují to úplně horní patro, to mají už pod kontrolou, ale teď přijde ten push směrem na to piano, které se nachází přímo nad tou garáží. V podstatě první minutu zabralo vyčištění toho horního patra. Vidíme, kde čekají obránci, kde jsou připraveni v pozicích, stáhují se až dolů. Nejvytaženější je teďka asi Fox, který čeká nahoře na spirálách a nejsem si jistý, jestli tady o něm vědí. Tady teďka byl to Fabian, který tam jen tak přežil a to proběhne znova. To proběhne znova, ale tam opravdu ten angle je spíše defenzivní na těch spirálsperech. Myslím, že tam se bude spíš čekat na nějaký push. Právě to, aby se nestalo to, co se povedlo G2 minulé kolo, ale vidíme, že od G2 přichází ta reakce. Oni prostě využili chyby, kterou Reciprocity udělali, ale vědí, že už to teď nemůžou udělat znova. Teď si to prostě v klidu vyčistí, zpomalí tu svoji hru, trošičku to rozkouskujou a to je to, co G2 dělají perfektně. Oni prostě dokáží udávat to tempo a to bude, podle mě, toho budeme svědky celou sérii a bude úplně jedno, proti komu G2 budou hrát. Krásný grát od Fabiana, který ničí jeden z Evil Eyeů, zničil i štíty, světlivě jenom jeden štít zatím. Máme tady Smoke Canister, který ale podle mě zas tak moc prostoru pro Reciprocity nekoupí, takže v G2 mají otevřený plant, můžou jít dopředu. A Sir Boss už nám tady plantuje, Kanto rakety ze žlutých schodů, kryje jeho flank a Nyx posílá Kanta k zemi s svým Aldou, respektive s Maestrem, který drží Aldu. No a Fox nachází Una, je plentnuto a tady tohle je velice obtížný retake. Nicméně Fox se připisuje kill proti Fabianovi a teďka Sir Boss hodně nešťastně přichází o život, všechno je to na Penguovi a Pengu bude muset krýt několik anglů, on ví, že ještě na těch žlutých schodech má jednoho hráče, snaží se tam najít ten angle a krásný killem posílá domů dolů Lexinga, ale je tady defuse, je tady pokus o defuse a Pengu na to nemá úhel a je defusenuto. Tady nevím, jestli přišla chyba v otevření stěny, že se nepodařilo otevřít kompletně celou stěnu. Páně Retro tam využívá toho reinforcenutého panelu, který tam po tom Thermite Exothermic Charge přišel. No a... Já nevím, jestli tam ještě nebyl štít dokonce, jestli se neschoval za štít. Ale tam asi... Možná my to teďka, každopádně možná uvidíme v replay, neuvidíme to v replay. Neuvidíme. Každopádně přichází tam ten defuse, kdy opravdu z toho složitého retakeu nakonec zůstal jediný Pengu a ten už měl strašně těžkou pozici. Měl. Je opravdu 1v3, on si musel vybrat protihráče, věděl, že tam má na těch yellowstairech ještě jednoho, nakonec mu podařilo zabít toho hráče na gráži, ale už nestačil čas.
První kolo pro Reciprocity, ale zase nebylo to vůbec nic přesvědčivého z jejich strany. Přišli k tomu retakeu právě díky dobrým killům od Foxy, ale to by nemuselo stačit pro ně, protože přece jenom G2 se nepovedl ten rok. Celý uplynulý rok 2019 vlastně začal a skončil pro G2 minulý rok na Invitational. Nemyslím si, že jsou tady G2 v roli favoritů. Kdybych měl říct favority, asi to bude jeden z ruských týmů. Možná Empire je asi Empire absolutní asi favorit. Takže G2 jsou spíš v takové roli, pokud nevyhrajou, tak lidi řeknou OK, to se tak nějak čekalo od nich, že nevyhrajou. Prostě nejsou ve formě. Musí něco změnit. Když vyhrajou, tak lidé budou říkat klasický G2, prostě počkají se na ten jeden event, na který jim záleží a tam jdou hrát do toho všechno, ale tohle to... Tak co? Uff. Tam přichází, ale nakonec nebude ani bez jediného damage, na klan to dostal, opravdu malinko, tohle se nemusí trápit, ale Retro zkouší. Zkouší a byl to krásný angle, ale nakonec bez štěstí. Škoda, mohlo to být zajímavé. Nicméně jsme uprostřed, zase hrajeme lobby piano jako naše sajty a to znamená klíčové bude dobít horní patro, jak už to tak na konzulátu bývá. To tak, tady opravdu bude spíš záležet, víme Una na Dokeby, je to operátor, který dokáže prozvonit právě telefony, které obráncům slouží na to, aby se dostali na kamery, v případě, že Uno použije svoji abilitku, tyhle ty telefon... A tady ale přichází C4, ale ten C4 podle mě nemůže najít cíl, protože... Jo, tak. Se nachází hard? Ne, to je piano Astina, pardon, ale jeden z hráčů ještě pořád venku. Znamená, že tahle ten C4 neohrozí, otázka, jestli si prostě nepočká na ten rappel dovnitř. To je samozřejmě možná něco vybuchlo, nemyslím si, že to byl ten C4. C4 už nepůjde zvednout, takže ten je tam odsouzený k zapomnění nebo možná k nějaké pozdější detonaci. Je to možná Fabian tam nebo Sirbos, kteří jsou u toho okna, nejsem si jistý. Každopádně Dokeby tady zkouší s Čezetou nějaké granáty Pengu a kam to rakety si připisují killy. Předtím ale Fabian umírá, Foxa runoutem posílá domů Una a Pengu refraguje na Luxingovi. To znamená, že všechno je to na dvou obráncích, máme tady opět plant. Tolik plantů jsme dlouho neviděli, teďka trošku mistiming, ale nakonec je to vertical, který se tam připisuje ten kill proti Kantoraketovi. No, Sirbos tady je v nezávidění hodné situaci. Svaně, jestli ten C4 už je odpálený a vypadá to, že jo, protože poslední z operátorů je Foxa, který už nemá C4, i když jako mute samozřejmě na začátku měl. No a Sirbos a Pengu mají teďka velice dobrou pozici, kdy můžou reagovat na případ, že se tady vidíte, že prostě není potřeba jít si pro tom duelu, ale je možné se stahovat. Pokud vás obránce honí a je plentnuto, tak opravdu není potřeba jít do toho a dát mu příležitost udělat z toho dvakrát, jedna v jedna, ale je lepší se prostě stahovat a stále si držet tu početní výhodu 2v1. Pengu to tady opravdu zahrál učebnicově. Nevadí, to přijde, ale... Hele, je to 72 hodin, šetři slova. Já přesně tak, jak říkáš, nás čeká pravděpodobně něco kolem 80 hodin během následujících 10 dnů. My pak založíme nějaký zdravotní fond, kam nám můžete poslat léky a jídlo. Přesně tak. Já si myslím, že budu rád, jestli budu třeba ještě následující půl rok po tomhle nášupu, který nás čeká mluvit. Ale samozřejmě Invitational je jednou za rok, takže když budu moc mluvit za rok, tak já budu v pohodě. Přesně tak. Tady důležité, je tactical timeout. Velice brzo. Prostě takhle brzo. A já si nejsem jistý, jaký jsou pravidla, ale myslím si, že tam jsou pouze dva timeouty. Je to tak. Takže hnedka na čtvrtém kole, jestli se nepletu, možná po třetím kole, ne, čtvrté kole, 3-1, takže po čtvrtém kole berou taktiku timeout, protože jim nevychází obrana na konzulátu, kde asi s tím šli s trošku jiným plánem. Hlavně se jim to rozpadá hodně nešťastně, bych řekl. Není to tak, že by si řekli, tohle to se dá jednoduše fixnout, ten problém, který máme, ale rozpadá se jim opravdu jakoby základní pilíře té obrany. Něco jiného je, když vás protihráč, řekněme,
že vám vystřílí všechny operátory, když prostě prohrajete svoje duely. Něco jiného, když se podaří téměř v každém kole plant. Je to tak, jak říkáš, opravdu G2 dokázali perfektně reagovat a ono zase na druhou stranu, pokud máte Kantarakatyho na 6 kilech, Pengu k tomu 7-0-0, Pengu se rozhodl, že si zahraje na Jamesa Bonda tak trošičku opačně, než jsme zvyklí tuhle skořádku používat, ale ono se těžce hraje, opravdu. To nechápu, já jsem zvyklý to používat takhle, no. 7-0-0. Ty jsi, ne, že bys to byl zvyklý používat, ty jsi zvyklý mít takovéhle skóre ve hře. Tak, jako... Utrajeme, tak je to tvůj standard víceméně 7-0-0, no. Jako dřív nebo později tam těch 7-0-0 bude prostě. Tak doufám, že po tomhle tom celém turnaji tě to tak naplní energii a tak skillem, že se na to můžu těšit. Ale to přichází ze strany Reciprocity jako reakce. Otázka, jestli to bylo na domluvě po tom timeoutu, protože samozřejmě i k tomu může sloužit timeout. A nebo jestli ten timeout byl čistě na to, aby si kluci řekli, hele, je to invitation, ano, hrajeme proti obhajci titulu, je to určitě pozice, ve které byste nechtěli být, ale vy nemáte na výběr, tak se potřebujeme uklidnit, pojďme prostě začít to, co jsme zvyklí dělat, my to umíme, prostě nehrajeme špatně, potvrdili to, že prostě i v té minulé sezóně tak ukázali, že to umí hrát. A teď právě přichází ta reakce na tu klešku, kdy to trošičku bude ta tendence zpomalit tu hru, tak aby si to připravili. Přesně tak, kleška je velice specifický operátor, už jsme o tom mluvili, viděli jsme ji vlastně i tady na tomhle přesně, na tomhle konkrétním sajtu. Je vidět, že to vytahují prostě týmy, které spolu hrají v té divizi, nebo v tom regionu. Severoameričané proti Evropě v obou dnešních duelech, které jsme zatím streamovali. Máme tady Gridlock také, kterou hraje Uno, což je operátor, na kterém, což je hráč, kterého jsem viděl snad poprvé použít Gridlock. Takže... zůstávají tady u té taktiky. Samozřejmě Gridlock tady může být relevantní operátor, zamezí rotaci nebo minimálně prozradí operátory, pokud budou chtít tu chodbu využít. Takže dobrá práce, využila tam všechnu utilitu. Juno tam použil úplně všechny tři svoje sítě, takže teďka už se z něho stává jenom chodící, střílející. Záležitost samozřejmě ještě je vybaven gadgetem a Fabian tady umírá pod palbou Vectra, ale Pengu zabíjí Foxe, zabíjí Retra a to znamená, že posouvá svůj tým do početní výhody a zase plant. Zase okamžitě rychle plantnuto prostě. Neuvěřitelné. Zase okamžitě plantnuto. Tady vertikál nebude mít problém se dostat a přichází runout. Nakonec ale Pengu si to pohlídal, tam podle mě ještě hráč nebyl ani detekovaný. Pengu má formu. Čtvrtý kill a Pengu tady má možnost připsat si ace, který už jsme sice dneska viděli a je to nakonec Uno, který to trošičku stýluje, ale pro G2 zase, přesně jak jsi říkal, plentnu to relativně brzo, bez nějakého většího clearu, prostě využili toho, že nikdo nebyl na sajtu, došli si nepozorovaně relativně pro ten plant, tam podle mě předtím předcházeli akorát dva killy, G2 se ujímají vedení 4-1, a je to hodně jednoznačné z její strany. Hlavně vždycky je to na plant. Prostě není to vystřílení, není to to, že by vyhrávali duely. Je to prostě, že po prvních dvou nebo třech killech, když ještě jsou klidně tři obránci na mapě, tak je najednou plantnuto. To je ten největší problém. A je vidět, že cheatu to prostě hrajou na objektiv, nehrají to tak, aby hráli operátory, hráli tak, aby lovili svoje soupeře, ale hrají ten objektiv a ten přístup k taktice je trošku jiný najednou a vypadá to velice solidně ta její hra. No? Vypadá to velice solidně, co je také solidní je úroveň tvého mikrofonu, takže bychom poprosili tě trošičku stáhnout. OK. Až teďka, jo? Až teďka se jednou ozval. OK. OK. My ti výšeme feedback víceméně jako průběžně. Ale víš. Ale to, co jsme tady zvyklí vítat, a ty si o tom mluvil, přece jenom to, jak je hra rozdělená na regiony a to, že to není CSko, kde těch možností je o hodně méně než v Rainbow Six, tak i ta hra má nějakou určitou metu a ty regiony se od toho odlišují. To, co tady vlastně vidíme, anebo respektive viděli jsme od amerického celku minule, tak je zase ten Archive Tellers, kdy je to s tím pulzem, je to s castlem, víceméně identický setup.
a G2 budou muset trafit na intercept, ale jim se to daří celku hodně jednoduše najít ten intercept na Reciprocity zatím. Zatím se jim to daří opravdu výborně, samozřejmě všechno je to založené na tom kvalitním dronování a to je opravdu na té reaktivní hře. Takže najdou tu slabinu, najdou to místo, vidíte se, že se snaží opravdu dostat se do neuvěřitelných pozic s těmi drony, bez ohledu na to, jestli tam je mozí nebo ne. Jakmile ho najdou, okamžitě dva nebo tři hráči, je tam crossfire a byl to právě Uno, který si připsal první kill proti Luxingovi, takže žádné drony útočníků, pokud by o ně přišli, už nebude možné ovládat. Nicméně horní patro dobité a pokračujeme s pushem dolů, no. Jakoby Reciprocity zatím vypadají trošku zmateně z toho, že se nedokážou rozehrát nebo soustředit. Oni opravdu nestíhají, já si myslím, že G2 tady naprosto prodávají ty své zkušenosti, které mají. Oni věděli, že ačkoliv možná nejsou celkovým favoritem na vítěze, tak jsou tím zkušenějším týmem daleko. A to, jakým způsobem nastoupili do tohohle z toho zápasu, je neuvěřitelný. Oni opravdu Reciprocity absolutně nedávají nějakou šanci se rozehrát. A přece jenom Reciprocity je menší tým, je to relativně mladý tým, udělali nějaké změny před Invitationem jako G2. G2 sice taky, už to není prostě Jonas, už tu není Goga, jsou tu dvě nové tváře a to ještě Sirbos opravdu přišel těsně před Invitationem. Ale vypadá to, že se to povedlo, přece jenom oni, Sirbos je z té party kolem Pengua, to znamená, že oni se spolu moc dobře znají. Určitě. A moc dobře o sobě vědí, to znamená, že ačkoliv my tady říkáme, že došlo ke změně, ty kluci víceméně spolu hrajou rankedy skoro pořád, nebo velmi často. Je to změna tak na úrovni level, jde do FD prostě, kluci, kteří se znají velice dobře, tak. Znají ten svůj playstyle. Kdo sleduje českou scénu, tak ačkoliv ta česká scéna je malá, tak to jak přátelská komunita to je, co se týče té pro scény, řekněme, tak je opravdu neuvěřitelné, takže tady může hrát kde kdo s každým a viděli jsme Manga, který nakonec se přidal i na tu challenge kvalifikace. Každopádně pojďme do tohle kola, protože vypadá to pro Reciprocity zatím na nejlepší kolo, které předvedl, mají početní výhodu 4-2, ale ten push na ten site tam ještě může přijít. Je to Kanto rakety se Sirbosem a Kanto je ten hráč, který tohle se může klačnout. Už je momentálně v 1v4 situaci, bude to mít strašně těžké. Ještě nemá defuser 5 sekund do konce kola, to znamená, že on bude si muset připsat aspoň jeden kill, následně plantovat, ale tohle to absolutně už nemůže stihnout, protože kdyby si tady připsal kill na Foxovi, či už se tak nestalo, tak už by stejně neměl čas položit defuser. Reciprocity si připisují druhé kolo, první, které vypadalo z jejich strany daleko, daleko lépe. Já jsem zvědavý, jestli se dočkáme někdy, pokud se to bude vyvíjet tady tímhle směrem konzulát, jestli se dočkáme banu na Pulze. Zabanovaný Puls na konzulátu. Možná, že někdy jo, pokud opravdu tady z toho pointu bude ten nejhranější. Otázka, když zabanuješ Pulze, tak otevíráš možnost Echa, otevíráš možnost Valkyrie, že jo? Protože prostě na toho dalšího nezbyde možnost. Je to pravda. A otázka, jestli pak prostě se nedá více hrát IQ proti Pulzovi. Protože přece jenom IQ ho counteruje svým skenerem. Jasně. A je to vlastně ideální pozice. Jak se dají připsat docela jednoduché kill, protože ten Pulz vás nemůže zabít v moment, kdy skenuje. Je to tak. Protože bio. Každopádně strany se nám otáčí, G2 jdou do obrany za stavu 4-2. Reciprocity se podařilo nakonec dvě obrany vyhrát. No a G2 budou začínat nahoře. Console office a party. Vypadá to, že ten setup je ale víceméně stejný. Jäger, Mozzy, Legion, Smoke a Maestro. Maestro na Sirbosovi? Což si myslím, že ale není úplně jeho main operátor. Myslím si, že většinou vidíme právě Fabiana na tomhle operátorovi. Otázka, jestli to náhodou není reakce na to, že je zabanována Valkyrie. A otázka, jestli to není právě po té změně z Akubu. Ale myslím si, že Fabian byl právě ten, kdo hrál Maestra nejčastěji. Je to možné. Každopádně vidíme, že Maestro možná bude hrát koupelnu. Má tam připravené reinforce, má tam připravenou stěnu, tady tohle to bylo jako hezká palba. Často taky nevidíme kapitá tady s touhle zbraní, M249 SO, se s tím
Scopem, který se opravdu jmenuje Scope. Celkem unikátní záležitost, kterou mají vlastně jenom dva operátoři ve hře. Nicméně, vypadá to, že bude využívat právě držení englu, které je ten scope perfektní, a velké množství nábojů, které jeho zbraň nabízí na to, aby sprejoval případně přes stěny. Ale je to zajímavé vidět u toho, z toho operátora právě tady tuto zbraň. Nicméně, vypadá to, že zatím je tam jiný přístup od hráčů ze Reciprocity, kteří zatím se drží venku, drží se po těch obvodových stěnách, zatímco G2 už většinou měli dobitou třeba pušli garáž, viděli jsme, pušli nějaké vnitřní části, tak Reciprocity se zatím drží venku a budou to hrát spíše přes střechu a přes okna. Protože tady možná chtěli odchytit Kanta, který se nachází ale až vzadu za bombou, to znamená, že žopky utilita nenajde cíl, tady má ale Kanto nepříjemný úhel, tam opravdu pokud mu retro přijde, jenom trošičku ukáže mu tu hlavu, teď už mu ji ukázal, bylo to opravdu malinko, tohle se nedalo trefit, ale Kanto ví, že se tam nachází. Kanto ví, že teďka, když si na to dá pozor, tak si může připsat kill a tohle je hodně close, Kanto nakonec ale utrpěl hodně velký damage, nakonec je injurnutý, retrovi se tady podařilo za pomocí Foxy připsat tenhle ten důležitý kill, minuta do konce kola a až teď momentálně bude následovat nějaký ten push dovnitř. No a jeden z hráčů, podle mě to bude Unos, Mozím, který když se nachází pod pianem, tak za pomocí C4 může udělat hodně velké škody. Je to tak, jak říkáš, Sirbos je tady teďka v podstatě odsouzený k smrti na záchodě, Vertical ho tam našel přes vertikalitu a my se musíme dostat už k tomu závěrečnému puši, protože samozřejmě je fajn držet okna, ale dokud někdo neskočí do toho konzol officeu, tak se nedá moc dobře plentovat. Takže zatím se to všechno tak nějak, jenom ta smyčka se stahuje, další, kdo se potká s nepřítelem, je Pengu, který hraje za recepcí Vertical, si připisuje kill proti Fabianovi a stejně tak proti Unovi, který šel refragovat, no a nakonec je to Foxa, který ukončuje tohle kolo a posílá k zemi Pengua. Trošku jiný přístup, nebo ne trošku jiný, úplně jiný přístup ke hře, takový řekl bych standardnější. Standardní push, není to ten konzulát, kde se naběhne dovnitř a čistí se mapa, je to ten konzulát, kde tady toho člověk dělat nepotřebuje, pokud nikdy dovnitř naběhnu. To znamená, držíme se na oknech, držíme se na střeše, na skylightech a snažíme se donutit obránce postupně vizovat. Byl vlastně dost útočníků tak nějak vevnitř, možná na konci někde na žlutých schodech. Tam opravdu udělal, jestli se nepletu, retro s nomádkou, já teď si nejsem jistý, kdo to, byl, ale ta vertikalita, no možná to byl vertikal. Vertikal to byl, který ano. Který použil tu vertikalitu, už si vzpomínám, jak jste říkal. Tak právě dokázal zabít Sirbose v té koupelně. A pak si tam připsal ještě jeden další kill. Tady tím double killem absolutně změnil vývoj toho kola, ale přesně jak jsi říkal, byl to spíš ten standardnější push, nebylo to nic, nějaké využití chyby v systému, ale spíš si to dobře připravili, zatím vypadá, že ten útok bude Reciprocity svědčit daleko více. Byl to takový styl, který jsme od G2 v podstatě neviděli, byl to opravdu ten styl vyhrát ty duely. Viděli jsme Kantorakety, ten tam měl příležitost vyhrát svůj duel, prohrál ho. Prohrál ho sice s pomocí, ale začátek, první třeba 3-4 kola, 3-4 vteřiny toho souboje byly opravdu duel. Okno proti hráči, který hraje pozici za bombou. Takže bylo tam spousta tady takovýchhle momentů, které se můžou prostě přelít na jednu nebo na druhou stranu. S tím, co od G2 ty útoky byly opravdu, řekněme, týmově koncipované. To znamená, bylo to o tom zajistit prostor a jít po tom objektivu. Zatímco tady ze strany Reciprocity to bylo spíš o tom vyhrát ty duely, což se jim podařilo velice dobře, dokonce vyhráli i několik 2v1, respektive 1v2, takže dobrá práce od tohohle týmu a pokud se jim bude dařit střílet, stejně jako se jim dařilo střílet v tomhle kole, tak mají dobrou šanci tady tohle mapu vyrovnat. Vypadá to, že už postupem času ze sebe ztrácí tu úvodní nervozitu, která tam opravdu byla, kdy G2 na ně vlastně naběhli prosto agresivní hrou. Vypadá to, že už to teďka budou postupně čistit. Retro využil jeden ze svých exotermic chargeů, přijde ten druhý na garáž.
ale vidíme tady absolutně jiný přístup právě k tomu holdění. Fabe na Kaidovi, je tam k tomu Kanto, který tam bude mít ADS-up, ale tahle pozička je pro Fabiana strašně složitá. Tady akorát připíše kill na dronovi, který je také důležitý, protože se zbavíte vize, ale garáž je otevřená. To znamená, Foxa přišel oba dva exotermy charge, už tady není žádný Heartbreacher, ale ten push pomalu ale jistě bude přicházet a za chvilku bude... Já teď nevidím Nefuser, kdo má, ale vypadá to, že tam bude pravděpodobně někdo z Reciprocity před sitem, někdo jako je Capital, který bude... Teď se to asi zakl... Já jsem si říkal, že to nemůže udržet ten spray takhle dlouho. Vypadá to, že spadla hra, takže se možná dočkáme i remake tohohle z toho kola. Což je velká škoda, protože Reciprocity tady měli dobře nakročeno k tomu dodělat tady ten push. Měli hráče zahrnány vlastně pryč od bílé dodávky. Někteří tam ještě vypadají, že tam něco dělají, vidím tam nějaké fliky, ale možná si zapili Terrorist Hunt rychle, nebo nevím. Každopádně vypadá to, že dostaneme opravdu remake, takže velká škoda pro Reciprocity, kteří na tom nebyli špatně, bych řekl tady v tomhle kole. No, myslím, že to G2 měli pod kontrolou stále? Já si myslím, že minimálně co Reciprocity udělali, tak udělali to, co potřebovali. Otevřeli si ten hedge, otevřeli si tu důležitou stěnu a už se tam zakládalo na tom puši. A pak by strašně záleželo, kdo by vyhrál ten první aim duel. Jasně. Kdo by prostě dal tomu svému týmu tu výhodu, protože přece no, viděli jsme toho kapitá a viděli jsme, jak to zahráli v tom předchozím kole. Zavěšený na okně, přišly tam dva smoky, za to hnedka fire a nakonec z toho bylo pro Reciprocity flawless round, ačkoliv jsme 40 sekund do konce kola říkali, že už by měli začít něco dělat, protože to nevypadalo, že se dostanou vůbec dovnitř. Jenže oni vyhráli ten jeden, dva duely důležité a pak už se to celé G2 rozpadlo. Takže tohle co by trošičku následovalo, myslím si, že je vždycky výhoda pro ten bránící tým, když se něco takovéhle stane. Protože už oni se zase můžou seskupit, můžou to zase trošičku poskládat jinak, vědí co teďka udělali Reciprocity a Reciprocity už nemají moc prostoru kam tu taktiku posouvat, protože tam je to jednoznačný, chcete otevřít hedge, chcete otevřít tu garážovou stěnu. Takže počkáme, až se hra založí znovu, na chvilku jste viděli dnešní schedule, kdy budeme pokračovat dalšími dvěma zápasy tady po tomhle, pokud tady všechno pojede tak, jak má, ještě nás čeká. Když tady vidím Fabiana, ano, chci se zeptat na něco? Vypršel mu ban už média, nebo ještě furt ho má? Nejsem si vůbec jistý. Dostal ho na majoru na rok, nebo dostal ho na majoru na půl roku? Protože upřímně... Nevím, ale Pengu ještě dělal rozhovor furt. Tak Fabian je jeden z těch hráčů, kteří rádi trolí. A tam je otázka, jestli on trolí, nebo to myslí tak na půl vážně. Já si myslím, že trolí, ale vážně. Tak, to je u něj to nejhorší. Jemu je to prostě úplně jedno, víš, že trolí, ale prostě myslí to vážně. A vyjádřil se v jednom rozhovoru po zápase, že víceméně nemají konkurenci a že to bylo strašně jednoduchý a že soupeři proti ním nehráli dobře. Ale řekl to trošičku ostřej a Ubisoft neměl moc jinou variantu, než mu dát takzvaně media ban. To znamená, že z člověka, který dělal veškeré rozhovory, najednou musel ustoupit. A dělá je Pengu. Myslím, jestli to náhodou nebylo na půl roku, to znamená, že by tady ten major už mohl být odbanovaný. Je to možné, že se dočkáme nějakého rozhovoru s Fabianem. Ale Pengu taky odvádí. Pengu dělá taky dobrou práci v rozhovorech. Mně se ty rozhovory s Pengu taky líbí. Nicméně počkáme si, co se bude dít. Zatím to vypadá, že možná se připravuje rehost nebo něco takového, protože hráči úplně nejsou nejaktivnější momentálně. Takže počkáme. Pokud by byl rehost, tak samozřejmě to znamená, že přijdeme o ten progres v posledním kole. Což by pro Reciprocity, jak jsem říkal, bylo možná nešťastné, protože jsou v situaci 5v4, nebo byli v situaci 5v4, byli na tom velice dobře, měli otevřené heče důležité, měli otevřenou tu defaultní stěnu, takže všechno připraveno na ten závěrečný push. Bohužel hra není na jejich straně. Situace 5-4 na kola, jestli se nepletu. Takže mohli vyrovnat, ale možná, že to všechno bude úplně jinak.
Víš, jaká je pohoda nedělat tady to? Nesoustředit se na to, kolik to bylo, za jakého stavu a vůbec neřešit nějaké obsování a nastavování serverů. Je to tak? Já jsem si vždycky psal notísek, aby jsme věděli, když by byl rehost případný, kolik to bylo, jak to bylo. No, tentokrát to není na nás a dívej se, jak jim to nejde. Ne. Samozřejmě obrovský díky ještě jednou Hitpointu za to, že tady to ostro mluvil. A my se pak musíme domluvit, jestli to uděláme přes Červený kříž, Myšku, nebo jak to uděláme, ty zásoby pro kástry. Musíme teda vymyslet. Protože jestli budeme fakt za příští týden plus dnes a tenhle víkend mít 80 hodin nastreamováno, tak já asi nevím. Upřímně nevím, co bych dělal. Myslím si, že asi bych vyhlásil bankrot osobní. Jako osobní bankrot určitě, ale spíš ve stylu Darbyho bych prostě řekl, že stačilo. Jdu do důchodu, jdu si užívat důchod. Přenechat to mladším. Kdo je tvůj celkový tip na pořadí tady v tomhle turnaji? Jenom aby jsme si oživili, jaké týmy všechny jsou tady. Vypadá to, že jdeme do hry. Reciprocity, jsou tady nějaké fistpumpy, takže to vypadá, že se opravdu za chviličku dostaneme do hry, ale jenom v rychlosti. Skupina A je Team Empire, Dark Zero, FaZe Clan a Fnatic. Skupina B, kterou jsme už dneska viděli, je Team Solomid, Space Station Gaming, Navi a Rogue. Skupina C, Giants Gaming, Ninjas in Pyjamas, Team Liquid a Mibr. A skupina D, kterou sledujeme právě teď, je Team Reciprocity, G2 Esports, Wildcard Gaming a BDS Esports. Myšku, když měl říct jednoho vítěze? Asi Empire. Asi myslím si, že ten hlavní favorit je Empire. Asi jo. Jsem zvědavý na BDS docela. Co by mohli předvíst, protože mají Šajka a to je opravdu docela mašina. Já jsem zvědavý na Giants Gaming, co předvede Giants. To by taky mohlo být zajímavý, rozhodně. Pozornost je klasicky na G2, protože je to prostě největší, je to největší tým, je to obhájce titulů a je to tým, který vždycky myslí na to první místo. Otázka, jaká je mezi nima nálada. Ono samozřejmě v tom rozhovoru jsme měli možnost slyšet, že jsou v pohodě, že se... On tam říkal, že se cítí dobře, že si věří, ale co on jiného má v tom rozhovoru říct? Ne, jasně, nemůže říct, že přijeli nepřipravení a přijeli zaklali do Kanady. Já jsem chtěl taky říct, že jakoby Rogue, bývalý Giants Gaming, Rogue, ale oni prohráli svůj první zápas, takže možná trošku nervozita. Těžko říct, každopádně pojďme se podívat na to, jak se bude vyvíjet remake 8. kola na konzulátu. Zatím to vypadá, samozřejmě site musí zůstat stejný, operátoři musí zůstat stejní, takže tady není moc co vymýšlet, ale tentokrát je ten open kill na straně G2. Kanto Rakety si připisuje kill proti Nyxovi. A tohle to jsem přesně říkal, tohle co jsem měl přesně na mysli. Výhoda té obrany právě tady v tom remakeu je to, že můžou udělat něco jinak. Můžou nějakým způsobem překvapit soupeře, protože ta vaše myšlenka v tom útočícího týmu, když se vám něco povedlo, když se podařilo relativně rychle otevřít hedge, když se relativně rychle podařilo otevřít tu stěnu, tak vy máte pocit najednou, že to vyjde znova. Že prostě to uděláte přesně tak, jak jste to udělali to minulé kolo. A ono se to povede. Jenže takhle to prostě nefunguje. To kolo se musí úplně hodit za hlavu, musí se prostě začít na novo. Kanto to tady s Jägrem runoutuje, trestá to a bude teďka strašně záležet, jak na to dokáže i Reciprocity zareagovat, protože to se může hodně rychle rozpadnout. A Uno má na svém mozím normálně long barrel, takže on je připravený opravdu na ty, nechci říkat spawn peaky, ale prostě hrát ze zhora, hrát na tu velkou vzdálenost a má na to taky nastavenou správně zbraň. Takže zajímavá volba. Nicméně ten push pokračuje, i když jsme přišli o kapitá, ale umírá i retro, umírá s defuserem a tady ten útok se teďka rozpadl. Nešťastná pauza pro tým Reciprocity.
opravdu jim se podařilo zareagovat na tu agresivní hru, podařilo se jim dostat do zápasu. Teďka pauza, vypadá to, že to opravdu nesvědčí, tady Lux dělá dobrou práci s tyčkou, přichází o jedno, připravuje se bose o jedno i vlaj, ale není hard breach a nejsem si jistý, že se podařilo se pravděpodobně rozbít ten hedge, ale to nebude stačit, to opravdu, ještě tam vidíme Kanto, který se plíží těma Yellowstairama, jde tam za chvilku k jednomu zráči dozad. Tohle to opravdu či tu mají perfektně rozehrané, jakmile to byl Uno, který zabíjí oni se refragli, na vůbec přišel refrag, to znamená hráč z hráče, čehož profitují obránci. A je to Pengu, který připisuje další kill, je to druhý v tomhle kole, Vox se nakonec zabíjí Fabian a dělá z toho 1v3 situaci, ale tohle to nebude stačit, ještě vidíme tady smoke kanister, pak podle mě tam ještě je Pengu minimálně jeden kanister, znamená tady 10 sekund do konce kola, za chvilku tam přijde ten kanister, nakonec to Pengu se rozhodl píknout a zabíjí Foxa. A je to to, co jsme tak trošičku čekali po té volu. Tohle to je opravdu, jak ještě musím to jednou říct, velká škoda pro Reciprocity, kteří měli dobře našlápnout to v tom předchozím kole, které jsme museli remakeovat, no a G2 řekli, aha, takže bychom chtěli hrát takhle, OK, tak v tom případě kapitál umřel tam, kde jsme ho viděli předtím a najednou se to celé rozpadlo, umřel i Termite. A G2 k tomu prostě přistoupili jenom trošku jinak. Když se uděláme na tu tabulku killů, tak samozřejmě jí nevěřte, protože je to vyresetováno tím rehostem, takže není to tak, že bychom ve stavu 5-3 měli pouze 2 killy pro Reciprocity. Tam podle mě měl Pengu něco kolem 11-12 killek při tom rehostu, to znamená, že už by byl na 14 za 8 kol, to je docela dobrá statistika. Je to tak, Pengu je jeden z nejlepších hráčů, potvrzuje to. Myslím si, že má, že celé G2 má trošku jaka chip na ramenu a musí potvrdit. Nicméně podívejte se opravdu, nebo opět, jak ta utilita, jak ty reinforcy jsou využity na úplně různých místech na mapě, ani ne tak kolem pointu jako takového, ale prostě jsou to různé stěny, různé heče, které obránci potřebují na to, aby zdržovali co nejvíc útočníky, aby jim nezjednodušili vůbec nic, aby každou místnost, kterou útočníci chcou mít pod kontrolou, tak aby na ní museli využít utilitu. Nicméně, pojďme se podívat, jak to Reciprocity budou zkoušet tentokrát. Máme tady podobný nebo téměř stejný setup jako předtím, až na to, že tentokrát tady není hardbridge žádný v jejich sestavě. To znamená, Fox je na Sledgeovi místo toho Termita, kterého jsme viděli předtím. Měli jistotu, že půjdou G2 do lobby? Tak samozřejmě ne, protože se hrají všechny 4 pointy. Jsou 4 sajty, to znamená, že tohle z toho je riskantní situace, ačkoliv se to dá zahrát, tak je to ze strany Reciprocity trošičku riskantní situace, spolíhají se na ty vyhrané aim duely. Viděl jsem dobře. Úplně proti G2 chceš spolíhat na aim duely. Viděl jsem dobře, co má Kanto rakety za zbraň. Kanto má P90, je to tak? Kanto má P90 Seikogen. Takže Kanto s P90. Kdyby s náma hrál ranket, tak už se mu smějem strašně, ale on s náma hrát ranket nemůže asi, i když teoreticky, no to je jedno. Counter rakety teďka bude chvilku hořet a nakonec je ale přes... Ale možná, nakonec si to Nyx pohlídal. Je to tak. V tom proligovém nastavení nejsou body, to znamená, že on neví, že ho injuril, ale nakonec si to opravdu bezpečně pohlídal. Pak tou kapitál zbraní, jak už si o tom mluvil, je to těžký kulomet, ta stěna, stačí pár kuliček a udělá se do toho díra. Udělá se do toho díra, hlavně jich má tolik, že opravdu může si dovolit podržet to o pár vteřin díl tu spoušť a bude všechno fajn. Tady teďka máme to, o čem si mluvil ty před nějakou dobou. Ten hard counter na Una je tady Lexing v podobě IQ, který samozřejmě si je vědom toho, že tady je operátor s tím hard monitorem a to znamená Laxing si tam připisuje jeden kill, je tam hnedka druhý, takže obránci ve třech proti stále 5 útočníkům, ale to by zase nesměl Pengu promluvit do toho a připsat si kill proti Verticalovi, nakonec ale Nyx s tou 249 kouso refraguje proti Penguovi, který tam šel píknout znovu, no a
Tady tenhle ten granát spíš zažene Sirbose jenom víc do kouta, ale Sirbos je tady v trošku nešťastné situaci. Možná bude muset otevřít hedge, máme tady ale podařený plant, Sirbos nebyl schopný to denájovat právě kvůli tomu, kvůli té agresi, proti které musel čelit. No a teďka bude muset jít dopředu, protože je to všechno jenom na něm, ale těch anglů, kteří tam útočníci drželi, kteří o něm věděli, bylo prostě příliš mnoho. Sirbos buď mohl jít jenom těmi původními dveřmi, mohl si udělat rotaci do heče, mohl si udělat rotaci do zdi, ale tam všude by byli připraveni útočníci. Tam to opravdu bylo nesmírně těžké teďka pro něj. Pokud byl defuser plentlý, tak to už nešlo vyhrát. A máme tady další tactical timeout. A další tactical timeout, ale vypadá to, že zase ze strany Reciprocity. No tak, takže druhý jejich. Druhý jejich, podle mě jsou dva na mapu, to znamená, že oni vypotřebovali to, co měli. Podle mě jsou tak. Dva 30 vteřinové timeouty. Což zase na druhou stranu, nejsme zvyklí, rozhodně nejsme zvyklí vydat třeba 4 timeouty, co se nám opravdu dlouho nestalo. Většinou jeden tým si vezme jeden timeout, když tak, něco. Tak. Buď se jim hodně daří, anebo jim teče do bot. Ze strany Reciprocity mně se to strašně líbí, protože jednak tím trošičku rozkouskujou hru, a to je to, co proti G2 chcete dělat, kdy opravdu vy je nesmíte nechat dominovat dostatečně dlouho. A oni opravdu, pokud se cítí nervózně, což samozřejmě prostě je to pro ně obrovský velký zápas, hraje se o hodně, tak přece jenom, už jsme o tom mluvili, je to největší invitational za dob, nebo největší turnaj v celé siegeové historii. Prespu překročil hranici 3 milionů dolarů, což už je docela slušná odměna. S tím už by se dalo nějak pracovat. Takže s tím už by se dalo pracovat, na krante kastry. Tak, 50-50 pro kastry. Jdeme na ten stejný point a já doufám, že Reciprocity si teďka vrátili trošku to momentum. 5-4, určitě 5-4. Je to 5-4 podle mě. Je to v pořádku, jo? Já si myslím, že jo. Já si myslím, že to bylo 5-4 právě, ale to nevadí. Takže jdeme na to. Reciprocity stále nic není ztraceno. Znovu obrana lobby a vidíte, reinforcy prostě jdou na garáž, prostě zamezit tu možnost dostat se do budovy tím nejsnažším způsobem. Podíváme se, jak se to podaří tentokrát G2 ubránit, pokud se jim to podaří. G2 zatím nehráli, jestli se nepletu, ten server, nebo už hráli? G2 je asi jediný tým, od kterého jsme to neviděli ještě, že? Jo, je to tak, jak říkáš, zatím od všech týmů, které jsme dneska sledovali, respektive za ty dva zápasy, tak jsme na konzulátu vždycky viděli Archive nebo Trailers, ať už od Navi, nebo předtím právě ze strany PlayStation Gaming, tak momentálně je Reciprocity. Ukázali nám ten site, který nejsme zvyklí vidět, ale vypadá to, že to je taková pocket strata všech týmů. A jsem zvědavý, jestli, protože se neplatí, tak je to minulej Invitational, kdy měli jako pocket stratu konzulát, právě G2. Je to tak. Kdy oni celý rok říkali, celý rok tu mapu banovali, nehráli, celý rok vlastně říkali, že to nemají rádi, že to nikdy hrát nebudou, a pak to byl jejich first pick ve finále a vlastně se jim to vyplatilo. Je to tak? Až pravda. Nikdo nečekal, úplně vyfoukli Empire. Takže myslíš, že si Archives nechávají... Já si myslím, že si nechávají, že už by to byl jako extrém, kdyby si nechávali jednu takovou speciální mapu, ale vypadá to, že ten konzulát budeme hrát asi častěji. Tady teďka ale trošku misnutý timing, Nick se tady připisuje kill proti Penguovi, kam to rakety zabíjí vertikla a to znamená, že jsme v situaci 4v4, Pengu, ano, je to mrtvý, 4v4, teď jsem trošku panikařil, když jsem tam viděl u Penguho lepku a říkal jsem si jenom, wow, to je temporis, on tam má lepku. Ne, znamená to, že je mrtvý, takže znovu G2 musí věnovat nebo využít nějaké operátory na to, aby zabrali to horní patro, ale G2 tam, Fabian tam krásná práce na Spirelech. Fox si připisuje kill proti Unovi, takže vyrovnává ten počet operátorů na obou stranách, ale čas neúprosně běží a v podstatě v tomhle okamžiku útočníci nemají nic moc dobitého. G2 znova zabrali jakoby to horní patro, je tam Fox, který se sledgem tady pobíhá, ale nemůže si být jistý, jestli tady náhodou nemá, takže vidíte, že okamžitě míří na ty žluté schody, protože Fabian tady může kdekoliv znova řádit.
Nyx tady bude mít troly za chvilku vytáhnout svoji kuši, smoukovat site, položit tam nějaký fire, pravděpodobně tady do té chodby, kterou Retro teďka kreje. A následně uvidíme ten push, ale pořád je tady Fabian na Lížnovi a pokud má dobře umístěné gumajny, jakože určitě má, tak to by mohlo, a teď jsme to slyšeli, ten zvuk, který jste slyšeli, je právě Retro, který vyšlápl jednu z gumajn Fabiana. K tomu se přidává Serbos ještě s Evilem. Tady si myslím, že Retro nebude mít šanci pendlou, nakonec Fabian si připisuje kill, připisuje si druhý kill tady v tom duelu a je to tak 1v2 pro Foxu, ale ten s tím už nemůže vůbec nic dělat. Serbos nakonec si připisuje poslední kill v tomhle kole a Fabian s Lížnem, ale tady podržel svůj tým. Fabian tady udělal spoustu práce. Takže nejlepší hráč na světě ukazuje, že by to tak fakt mohlo být, možná trošku. Pojďme se podívat na možná poslední obranu G2, pokud Reciprocity vyhrají, čeká je ještě jedna obrana a pravděpodobně oba ty sajty případné by byly kafeterie a garáž. Já si matně vzpomínám, já snažím se přijít na to, jak vypadala ta tabulka před tím Rihostem, ale pravděpodobně to takhle z hlavy nevymyslím. To je pryč, to je pase. Nemyslím si, že se Unovi daří tolik. To je to, na co jsem se snažil přijít. Mám pocit, že... Protože on hrál tu gridlock, že jo, předtím, ty kola za atak. Je to tak. Ale myslím si, že se mu nedaří úplně tak, jak by si představoval. Právě Pengu ukazuje. Sice hraje australské operátory, ale není do toho moc zapálený, že? je to pravděpodobně tak. Tak, pojďme se podívat totální rework koupelny ze strany G2, takže budou hrát asi tu horní patro Pengu tady 5 vteřin do konce a jde reinforcovat tu poslední stěnu z garáže, takže na poslední chvilku to stíhá. Myslím si, že by tady tohleto kluci z Reciprocity rádi využili, pokud by tam nebyl jeden reinforce. Myslím si, že by se jim to hodně hodilo, ale jak už jsi říkal, máme tady zastavu 6-4 matchpoint pro G2 a jako bych nic neřekl. Uno prostě si říkal, ne, já na to kašlu, dám se tady spam peak, Pax umírá s IQ a to by mohla být velká ztráta pro právě Reciprocity, protože jsme viděli, že jim se celkem dařilo clearovat to, co bylo potřeba. Kdy opravdu oni se to připravili Kanta o ty ADS-ta, teď postupovali, ale je to hráč mrtev hned takhle ze začátku kola a to dává obrovsky psychickou výhodu a hlavně početní výhodu právě pro G2. Jak říkáš, je to prostě samozřejmě psychická výhoda, výhoda toho, že jste ztratili IQ, ale je tam, chybí tam i ten jeden operátor, jedna ta zbraň, která může střílet, takže dobrá práce, je právě to, že se Unovi podařilo ukořistit jednoho drona, takže máme jednoho drona na straně obránců tentokrát. Takže tady dobrá práce od tady tohohle z toho mozího, nevím, jestli trefil drona pestem nebo mu do toho dron vjel. Ale to se moc často nevidí, spíš vidíme, že ty pesti tam slouží k tomu, aby zónovali drony, aby zónovali to skautování, ale nejsou tam úplně k tomu, aby získali kontrolu nad tím dronem. Takže to, že se tohle s tou Unovi podařilo, je velké vítězství pro něj. Teďka krásně navíc nabejtil na toho drona Foxe, který umírá pod palbou Fabiana, no ale máme tady okamžitě ne refrag, ale opravu toho počtu operátorů, kam to rakety umírá. Tady ale je to ta pozička, kde se nachází Uno, vypadá to, že je standardní na hodiní těch kamer, protože už jsme tam viděli v tom minulém zápase umírat Valkyrie, která absolutně nepozorovaně tam umírala. Tady ten flank zezadu, který přichází od Una, je absolutně devastující, protože momentálně teďka Nyx na sajtu. On si musí dávat pozor před sebe, musí si dávat pozor za sebe. Nachází se v 1v4 situace, nevyhrává ani ten první duel. Je to Pengu, který ukončuje pick G2 a G2 si připisují vedení 1-0 na mapy. 1-0 a konzulát je jejich. Takže zatím G2 je vedení. Fabian se tady snaží komunikovat s někým, takže vypadá to, že se ptal, kolik minut bude pauza, nebo kolik minut si můžu vzít pauzu. Já chci spát, já chci další, já chci freemin. Jestli 1, 2, nebo 3, nebo 4, vypadá to, že dost na to, aby si kluci sundali sluchátka. Hráči Reciprocity zůstávají na místě, pojďme se podívat na nějaké highlighty tady z tohohle kola. Tohle to bylo neuvěřitelné zahrané kolo ze strany G2, kdy opravdu nepozorovaně prošli na site, kde si prostě na to nedokázali vůbec zareagovat. Tady vidíme ten panel
kterém jsem mluvil předtím, teď už to nestihneme, jde to opravdu rychle. Je to pouze kill za killem. Toto nejlepší skillu sítě od Gridlock, které posloužily svému účelu, no ale tady ulovený Sir Boss, který neměl šanci přežít, a to, co tady předváděl pak Pengu, bylo velké. A tady smrt Kantora Kettyho v přímém přenosu. Teda v záznamu. Celkově dobře zahrané kolo, nebo zahraná mapa od G2, sice skončila 7-4, což není nic dramatického. Mohlo to být možná těsnější, nebýt toho rehostu. To opravdu vždycky zamlzí, když tady takováhle věc ovlivní zápas. Bez ohledu na to, komu člověk fandí, tak většinou, pokud se stane něco tady takovéhleho, tak je to smutné. Protože chceme vidět hráče, jak hrají, a ne, aby zápasy ovlivňovaly nějaké technické nedostatky. To stejné platí pro téměř jakýkoliv sport asi na světě, ať už je to americký fotbal, kdy minulý týden byl Super Bowl, anebo normální fotbal, hokej, cokoliv, na co se díváte, včetně, když jsme na Hitpointu, tak samozřejmě třeba League of Legends. Nicméně, vypadá to, že bude nějaká o chvilku delší pauza, možná 2-3 minutky, protože máme tady americké hosty. Takže my si asi taky dáme chviličku pauzu a vrátíme se. Tam už doprovodit se zvukem. Přesně tak, takže my se na chviličku přepneme a vrátíme se zpět. Doufejme, že to nebude jenom tak, abych to přepnul a nezačne se znovu hrát.
Tak jo. Dámy a pánové, jak vidíte, přišli jsme akorát na čas G2 Reciprocity Clubhouse. Vypadá to, že jestli se nepletu, tak uvidíme, nebo když uvidíme všechny tři mapy, tak uvidíme ty stejné mapy, které se hrály v tom zápase předtím, protože Decider by měl být případně Border. Každopádně G2 se podařilo ukořistit ten svůj pick, kterým byl konzulát 7-4, jestli se nepletu. A teď se podíváme na Clubhouse, který je logicky pickem Reciprocity. Pokud se tady nebyl ale první zápas, tak systém funguje, hraje se vždycky BO3, respektive všechny zápasy v celém R6 Invitational se hrají BO3 a následně Grand Finale, které je BO5, s tím, že tým, který postupuje z winners bracketu, má výhodu jedné mapy. To, k čemu jsem se chtěl dostat, je ale, že pikování map funguje tak, že se nejdřív dvě mapy banují, pak se dvě pikují, pak se dvě zase banují a zbyde Decider. Z čehož plyne, že by v mapoolu mělo být 7 map. Mělo by být, je to taková ta klasická velká sedmička. Pojďme se podívat, jak to bude vypadat na Clubhouse, jak už si zmiňoval, pick Reciprocity, kteří budou jako první bránit a jako první site, který se rozhodli zkusit, tak je Church a Armory. Já bych jenom chtěl říct, že na Clubhouse jsem zjistil, že to je všechno fake. A všechny ty zbraně jsou plastový, když oni střílíš, tak oni se to všechno rozpadne. Takže... Tak to je, třeba jsou na Airsoft. Právě, takže ty útočíš prostě na barák, kde se prodávají airsoftové věci. Takže to je takový smutný. Případně G2 zabanovali kapita. Je to target ban na Reciprocity? Nebo je to prostě ban na kapita, protože Clubhouse? Je to možné, že to je kvůli cache z ECTV, samozřejmě tam kapitál může být nepříjemný, ale upřímně já bych řekl, že to je target ban v reakci na tu předchozí mapu spíš. Protože přece jenom viděli jsme, že Reciprocity to hráli pořád. Reciprocity hráli vlastně každé útočící kolo kapitá. Je to tak. A hráli ho dobře, jinak než je běžné, řekněme, ale hráli ho dobře. Takže pojďme se podívat, jak bude útok G2 probíhat. Zase, věnují spoustu času tomu, aby vlastně vyklírovali celé ty, všechna ta horní patra. Reciprocity, nevím kolik hráčů ještě roamuje, ale vypadá to, že většina z nich se stahuje zpátky na site. A v podstatě možná budeme mít taky 5 hráčů uzavřených na siteu. Máme tady 2 v Churchi, 2, jeden v tunelu, jeden v Armory a toho posledního nevím, možná někde kolem modré bych asi očekával, že bude hrát. Tentokrát máme k dispozici Thatchera, takže Thatcher funguje tak, jak má a spolu s Termitem a s Hibarou budou otevírat heče. No a motoheče už je open, už máme hráče i zahraného z té zmiňované modré. Je to Retro tady s Jägerem, který se bude ještě snažit tu kontestit. No a zbývá minuta 40 a všechno, co má být otevřeno, je asi už otevřeno. Pravděpodobně ty hlavní stěny už, nebo respektive hlavní heče budou otevřeny. Otázka, kdo se dostane k té triple vole. Jestli to bude Sirbos, nebo se bude snažit Pengu o nějaký open triple vole. Protože přece jenom ta hlavní stěna by tam měla být otevřena. Je to stěna, za kterou se hodně často plentuje. A jinak tady to by mohl být krásný granát, nakonec to bude stát tady teda pouze drobný damage. Tohle bylo hodně odvážné od něj. Ten rotuje přesně tak, jak říkáš, rotuje přes stěnu, kde vlastně nevěděli, jestli je to čisté. Kan toho za to opravdu rychle trestá. Vysvěděl si první kill na Clubhouse. A tady ten angle, ale který drží Lux, bude hodně nepříjemný, protože Dog s MP5 tyhle ty duely vyhrává. Ne s P90, jenom s MP5. Máme tady právě zmiňovaného Doka, který si posílá k zemi Fabiana, takže tady ta MP5 vítězí a okamžitě se Dog healuje do plných HPček, nebo téměř do plných HPček. Uno tady dropuje dolů, jsou tady nějaké soft stěny, takže může zahájit push jak na Armory, tak do Churche. Samozřejmě si stejně tak tyhle ty angly musí hlídat, no ale umírá tam Kanto, takže Uno je tam teďka sám. Využívá ještě trošku času na to, aby dronil. A jeden hráč stále v Churchi, jeden stále v chodbě, jeden v Armory a jeden tak nějak operuje mezi
těmi dvěma pointy, ale vypadá to, že Sorbosovi se podařilo dostat na site, nicméně tady nemůže přežít, tam opravdu ten dog má krásný angle, nakonec vertical a lexing ukončují tady toho 100 kolo. Ta první fáze útoku dobrá, ale ten závěr, myslím si, že ten dog tam udělal asi nejvíc neplechy v tom plánování G2. Je to přesně tak, jak říkáš, opravdu dok v tom dirtu dělal velký problém, či tu to na něj nemohli zareagovat. A ono se na to těžce zareaguje, protože v tom dirtu se najednou mění osvětlení, on je tam těžce spotnutý. A zároveň pokud vy tam jste od toho, abyste prostě zabíjel ty protihráče. Vy to tam držíte proto, protože tyhle ty duely jste schopni vyhrávat a ono přece jenom s tou MP5 se těžce challengeuje. Takže pro G2 to bylo opravdu těžké nějakým způsobem vyhrát ten duel. Sirbos tam měl jeden moment možnost, kdy možná mohl plantovat, ale zase nebyl nikdo, kdo by ho kryl. Právě, on tam byl sám a zase nechcete rozpadlo. Zahodit to kolo tím, že plantnete a nebudete mít možnost ten defuser kryt, to je úplně nejhorší věc. Takže první kolo pro Reciprocity, nicméně zase je to, no, když se takhle dívám na ty bany, tak my máme zabanovaného Mavericka, ale už ne Thatchera, takže ona ta obrana nebude zas tak stoprocentní, jako jsme to viděli třeba v té předchozí sérii, takže tady bych řekl, že ty útočníci mají dobrou šanci na vítězství. To vítězství se počítá tím pádem. Takže tentokrát se budeme podívat nahoru do horního patra a podíváme se, jak se to bude Reciprocity dařit tam. Kolik udělá Lux damage kapkankama? Je to otázka, proti G2. Totiž není úplně standardní pick na prolize. Nebo na té proscéně. A vypadá to, že hnedka tady Fabian se potká s jednou z kapkanovaček. Otázka, jestli vyšlápne nebo nikoli. Byla by to obrovská chyba ze strany G2, kdyby dostali nějaký damage právě pomocí těchto pastí tohle z toho operátora. Jak říkáš, tady tohle si musí pohlídat. Většinou tím, jak droní, nebo tím, jak jsou aktivní s těmi dronami, tak si myslím, že tam nebude zase takový problém. Retro teďka tady si připsal možná dva dronkily dokonce. Každopádně se otevírá výřivková stěna a hráči můžou pokračovat. Máme zabanovanou Miru, to znamená, tam, kde jsme viděli předtím hrát Miru, tak tentokrát hraje jenom Retro. Prostě za klasickou reinforcenutou stěnou a bude držet ten vstup s brokovnicí na blízko. Tady opravdu je to trošičku jiná taktika na té obraně právě, protože tenhle ten operátor je zabarovaný. A jsem docela překvapený, že se to nehraje s žádným operátorem na deny, protože tohle je jedna zrovna z těch stěn, která se dá banditrikovat. A zároveň se to pak hraje hodně, že se nechává díra v té koupelně. V moment, kdy se vám nepodaří to triknout, tak vlastně skáčete do koupelny a reinforcujete to za sebou. Foxa tady krásně odchytává Fabiana, který pravděpodobně asi do neprodronovaného stoku chtěl přijít. Ten tam na něj byl připravený. A tohle je právě ta stěna, ale kterou bude mít Retro pod kontrolou, tady dostane ten poslední flash. Nakonec nepadá přímo do té koupelny, takže ho to blane jenom trošičku. A bude důležité, že Foxa neslyší momentálně. Teďka bude ta stěna otevřená, Retro dostává granát, ale Termite umírá, Vertical to tady zachraňuje. Nakonec umírá na Una, ale co G2 chtěli udělat, tak se nepovede, ta stěna zůstala reinforcenutá a tady to bude mít Retro ale pod kontrolou, protože smoková brokovnice tady na to opravdu skvělá. Mezi tím Nixy připisuje kill ještě na Pengovi, to tak situace 4v2, prospěch Reciprocity a tohle kolo opět vypadá dobře vyjít. Tam to rakety má ještě nějakou lifelineu, ale Uno mezi tím umírá a ten sice už neměl granáty, nicméně stále je to chodící zbraň. Kanto rakety má ještě může použít impact, může použít i stun, ale 1v4, vypadá to, že Kanto za 20 vteřin ví, že tady nemá šanci udělat v podstatě vůbec nic. Já bych tady vyzvedl v tomhle kole tu perfektní roamující hru Reciprocity, protože ať už to byl Luxing, který tam hodně hrál dole kolem stripu, nebo myslím, že to byl byl to Foxa, který tam vyloženě roamoval, tak odvedli dobrou práci, nikdy se toho nevzdali, vždycky sice je třeba někdo vydronil, ale oni se nikdy nestáhli úplně zpátky na site, jenom
odběhli do nějaké jiné místnosti, kde zůstali, což se na Clubhouse dá. Je to tak, jak říkáš, každopádně stálo za to tenhle ten save Kantovi? Stálo to za to, že nebude mít v tabulce jednu smrt navíc? Tak, ono tam opravdu skočit oknem dovnitř, tam kde byl, já nevím úplně upřímně, jak maximalizovat šanci na to, že by neumřel. Kanto prostě saveuje straty na přesně finále, tak, saveuje klač straty, přesně. Tak doufejme, že tomu tak opravdu bude a doufejme, že se třeba G2 potká s Empire ve finále, protože to by mělo určitý náboj. Určitě, určitě. Nebo třeba Space Station Gaming a Canadian mohl prohrát. Myslím, že Canadian, pokud by se Space Station dostali do grand finále a nevyhráli by, tak... Jde hrát jinou hru. Budeme mít jeden odchod do důchodu a ládárny. Tak. A nebo možná jako opravdový odchod. Možná jako fakt. Takže pojďme se podívat, jdeme do cache CCTV. Takový ten opravdu standard, máme tady Fabiana na Thatcherovi a Sirbose opět s Termitem. Takže to jsou hráči, kteří budou se snažit otevřít tady tuhle stěnu. Ale je tam vertical, který bude možná bandy trikovat. Pokud mu to Kanto rakety umožní. Nebo Uno. Je tam, Kanto je tam Uno, oba dva můžou hrát ze spodu a snažit se to denajovat. Přesně tak, zároveň většinou ten bug, který má ty granáty, tak se většinou schovává na tom balkoně a snaží se to nejdovat, protože to bývá většinou free kill. Zase na druhou stranu Nyx hraje Jägera, to znamená, že to je operátor, který tomuhle tomu zamezuje. Tady ale Serbo smysluje jeden z flashbangů, to znamená, že tohle je taky dobrá věc, pokud se snažíte zamezit tomu trikování, tak tam vlastně hodíte flash, ono to udělá ten zvuk, nebo respektive ten výbuch a ten zvukový efekt toho flashbangu pak daleko stěžuje tu práci toho bandy trikování. Každopádně on má jednu baterii placenutou. To znamená, že Sirbos má jenom jednu jedinou možnost, kam umístit svůj charge, to znamená, že pro vertikál by kde je Fabian? Fabian tady už vidíme EMPčko na stropě, takže okamžitě jeden zničený exothermic charge, jestli se nepletu. Já si myslím, že to Sirbos stihnul stáhnout. Nestihnul. Ne, má pouze jenom jeden. Má jenom jeden. A to je velký problém pro G2, protože teď už si opravdu musí vybrat, jaké stěny se chtějí zbavit. Podle mě musí někdo dobít ze spodu to, ten side musí dobít kolem těch červených schodů a poslat tam prostě jeden impact. Pokud tady tohle to neklapne, tak budu mít, nebo mám obavy, že se tady nepodaří otevřít tu defaultní stěnu. Vidíme, že tam už zůstal jenom Pengu a ostatní hráči odrotovali jiným směrem a Fabian jde dopředu. Fabian jde agresivně pushovat construction, no, nevím, jestli tady tohle má šanci na úspěch. Samozřejmě má, ale no, těch anglů je tam prostě hodně. Těch anglů je tam opravdu hodně a zároveň vidíme, že Reciprocity na to mají připravenou tu construction stěnu, která dost často bývá reinforcenutá. Tohle je Fabian, který si připisuje kill a podívej se, kde se nachází Fabian. Fabian se nachází na siteu, ale je to nakonec vertikál, který ho posílá k zemi, ale k tomu přidává rošikl na kantega raketimu. A čítu už se to začíná rozpadat. A začíná se to rozpadat docela kriticky, protože pokud si Reciprocity připíší tohle kolo, tak už to bude 3-0. A zatím na tom Clubhouse jim to vůbec nefunguje. Clubhouse zatím není jejich mapa, jak říkáš, Reciprocity tady přichází s solidní obranou. Vypadá to, že možná budeme 3-0, protože zbývá 15 vteřin a G2 nemají dobité vůbec nic. Samozřejmě 2-3 rychlé killy v řadě můžou všechno změnit. Uno jde dopředu, připisuje si jeden kill, vertical zabíjí Penga, ale vypadá to, že je to všechno na Unovi a Sirbos bude plentovat. Sirbosovi se podaří plentnout jen tak a následně ale nevyhrává duel a Uno je downutý, což samozřejmě hráči Reciprocity neví, až teďka to zjišťují a můžou v klidu defuzovat. Škoda, tam to bylo opravdu upřímně, to, že se G2 dostali do téhle situace, je pro mě jako velice překvapivé. To, že prohráli kolo, ne, ale to, že se vůbec dostali do té situace, kdy měli šanci vyhrát, je jako dost šokující pro mě.
Je to tak, jak říkáš, v CS-ku by tohle to byla obrovská výhoda, protože jim se podařilo plantnout, v CS-ku funguje ta stránka té ekonomiky ještě, jasně, která jasně. Tady v CG vůbec neexistuje, a zaplentnutý, zatím? Respektive zaplentnutou bombu dostáváš peníze. To by byla obrovská výhra tady v té situaci, a přesně jak ty říkáš, to, že se dokázali vůbec k tomu plantnutí defuseru, a ono to trvá nějakých 6,5-7 vteřin, jestli se nepletu, nějakou takovouhle dlouhou nějakýhle dlouhý čas. Zázrak, že se to vůbec podařilo plennout, a pokud by tam Uno nebyl injurnutý, tak on sice byl 1v2, ale to úplně v pohodě mohl vyhrát. Přesně tak, a kdyby tam Uno nebyl injurnutý, Sir Boss tam měl sice dva hráče proti sobě, ale klidně ten jeden duel mohl vyhrát i s Termitem, takže to, že se G2 stalo z té situace, ve které byli, kdy neměli kontrolu v podstatě nad ničím na sajtu, zvládli přeskupit a dostat se do toho, že plentnuli defuser. Wow. Velké wow. Jenom to ukazuje tu sílu G2, která, ačkoliv jsem říkal, že pokud se jim nepodaří vyhrát tohle, to tady je krásné odchytávání dronu, a já nevím, jestli to trefilo ten dron. Nakonec možná opravdu ano. Takže nevidím tam křížek u nikoho na dronech. Já taky ne, ale já tomu úplně nevěřím. Dobře. Už jsem to tak trochu... Už tam je, ne, teď tam je ne, ne, už není. Už není, to je právě to, co jsem říkal, já jsem si toho všiml, ono už to... Bylo to vypadá, že to ovládá lidská bytost, že to nemůže ovládat lidská bytost. Ne, to si myslím, že... To musí být feed. Tedy, že by to vycucávalo nějaký program, který by nefungoval úplně z toho. Každopádně, já si myslím, že nám vůbec jako produkci něco tají, protože oni jsou zvyklí v tom přenosu používat pohledy všech hráčů, což není za normálního stavu možné. Takže... Jako něco je někde, něco Yubi ví, co my ostatní nevíme při tom streamování. Něco Yubi tají prostě, bez tak. Tak, no, to bude nějaký super streamer mod. Každopádně... Jdeme se podívat znovu do Čelče, udělali jsme tu tříkolovou rotaci, všechny tři kola pro Reciprocity, takže dobrá práce zatím na téhle mapě pro tento tým, vypadá to, že změna prostředí trošku jim svědčí a Německo je jejich místo. Vypadá to dobře z jejich strany, zároveň ty si to řekl, on není v panu Thatcher, to znamená, že ta obrovská výhoda pro bránící hráče, jak tomu byla v minulém meču, ale tohle je neuvěřitelný. To jakým způsobem té G2 dokáže nějakým způsobem dostat na sajty, to opravdu Reciprocity absolutně nevychází. Nakonec na to dokázali zareagovat, Kanto to trestá pouze jedním jediným killem, 3v4 je zažehnaný problém. Minus C4, minus utilita, což se minus počítá. A zároveň Nyx na Lížnovi, Lížnová síla roste s časem stráveným v tom daném kole, takže určitě pro Kanta dobrá práce, otázka, jestli to stálo za to. Teď to byl ale hezký push a teďka možná druhý kill, ne, nakonec ne, ale měl by tady přijít od Pengu. Pengu tady umírá a Fox si připisuje úplně všechno vertical, potvrzuje kill proti Fabianovi a nakonec Reciprocity, velký finish. Tady už to vypadalo, že ten site se podaří dobít, ale switch na brokovnici tam byl ku prospěchu a krásně zahráno, krásně udržený angle a Pengu z toho nemá radost. No ale jednak tady přichází tactical timeout, jestli se nepletu, ze strany G2. Vypadá to, že podle mě trenér už tam koloval to standardní T-čko, které známe. Je to tak? Je to tak. Ale tohle z to kolo a to, že Pengu nedal ten refrak na tom sajtu, jenom potvrzuje to, že se prostě G2 nedaří. Protože tohle to jsou situace, které oni dokázali vždycky vyhrávat. Je to tak. To takové drobné zaváhání, ale... Něco to ukazuje, když se dostanou pod tlak, tak jim to úplně nejde ta hra. Jediný, kdo vypadá v chillu teďka, tak je Kanto, který tak nějak ani neví, proč tam je možná. Ale Pengu z toho není nadšený. A Fabian není nadšený z toho, že na něj Pengu mluví, prostě klasika. Vypadá to, že Fabian si to hodně užívá, ale oni přece jenom, speciálně ta trojka, která sedí vedle sebe, mluvím o... Pengovi, Fabianovi a Counter-Raketimu spolu hrají už opravdu dlouho. Skandinávská trojka. Švédská trojka. Ne, není. Já si myslím, že to není švédská. Není. Není. Že tam jenom... Co tam Dánové a... Pengu je Dán, jo. Tak. Je to podle mě, není to náhodou Dán, Finn a Švéd?
Je to tak, myslím. Myslím, že Fabian je Finn. A to tady rychle a kam to... Je to... Nebo Finn, je to, Finn. Je to Dan, Švéd a Finn? Dan, Švéd a Finn, okej. Fabian, Dan... teda Fabian, Švéd, kam to Finn. A Finn samozřejmě Dan. Ale... Uno je taky Finn, jestli se nepletu. Uno je taky Finn. Tak, a Sirbox je Němec. Je... Maďar. Maďar? Wow. Teda, aspoň co se Wikipedia týká. Wow, ok. Já jsem myslel, že je Německa, neboj. Já jsem taky myslel, ale on hrál za Petu, to znamená... Sirbos nezní maďarsky. Sirbos nezní moc, ale ono zase jako co zní. Tak. Guláš. Guláš. Pojďme se podívat na to, jestli Reciprocity tady vůbec pustí G2 aspoň jedno kolo. G2 zatím vypadá, že neví, jak se poradit s Clubhousem, že... neví, jak se dostat pořádně na site a většinou jim to skolabuje na takové nějakém nedostatku. Minule třeba neotevřeli vůbec ten defaultní dvojitou stěnu, která vede do cache, což je hodně nešťastné. Možná nějaký open frag by potřebovali rychlý, získat nějak výhodu v kole. A nějakou větší výhodu, protože opravdu Reciprocity zatím dokáží uzavírat ty kola. Tohle z toho, jak se Kanto dokázal dostat na site a dokázal zabít Lížna, který absolutně neměl tušení, že se Kanto tam už nachází, tak nakonec z toho nevytěžili vlastně tolik, kolik z toho vytěžit mohli. Tady přichází ten Rainforce, o které jsem mluvil. Tady si myslím, že Retro disponuje ještě impacty, to znamená, že on by si teoreticky mohl udělat díru na... Ale každopádně nepřicházelo to trikování. Vlax má sice banditu, ale žádné trikování nepřišlo. Je to tak, jak říkáš, je tam velice snadno otevřená ta hlavní stěna do výřivky, nebo z výřivky spíš. No a pojďme se podívat, kudy ten push bude následovat, že tady do téhle situace už jsme byli na téhle mapě. G2 už měli otevřený dávno ten hlavní vstup, ale nepodařilo se jim z toho vytěžit cokoliv vlastně. Takže jak na to zareagují tentokrát? Vidíme, že Uno tady odvádí hromadu práce, čistí v podstatě ze spodu celý cache, ale myslím, že to byl Luxing tam, nebo Vertical, který tam zůstal úplně v pohodě. Tentokrát to vypadá, že by se mohlo podařit, a tady tam ten C4 si připíše 2 killy, Fox tam, krásný angle, krásný C4, a Fabian a Sirbos jsou dole. No tak zatím to vypadá z G2 zase strašně špatně, protože tohle to by měli mít pohlídané, tady tahle vertikalita by tam neměla hrát roli už, a tady tohle to byl opravdu krásný C4, který zabíjí samozřejmě ten hard breach. No a to znamená, že Uno to bude muset vystřílet, Pengu si připisuje kill proti Luxingovi, Uno ale nemá moc HPček na rozdávání, ten tady bude čelit hodně nepříjemnému anglu od vertikla, který tam leží za postelí, a Kanto se bude muset taky brzo zapojit do hry, čeká tam na nějaký runout, ale runout v tomhle okamžiku nepřichází a zbývá 40 vteřin do konce kola. Vypadá to, že Pengu půjde přes schody, kde o něm samozřejmě hráči ví, protože tady ničil ty sítě, ale Pengu tam potřebuje něco napáchat. Tady říká krásný granát, to by to mohlo pomoct, ale Pengu si šel pro ten kill, vertical ho posílá k zemi. Je tady Zofie, kam to rakety umírá pod palbou Retra, a všechno je to na Unovi, který nemá moc HPček, nejsem si jistý, jestli ví, kde se nachází jeho protihráči. Jeden je na schodech a Retro je v koupelně. Vypadá to, že Uno bude zkoušet jít přes... Ne, nemá čas, a ze schodů by měl dostat dozad a tohle kolo by mělo být opět u konce. Opět pro Reciprocity. A zase to vypadalo trošičku, že by se G2 mohlo podařit dostat na ten site. Vypadalo to už skoro naděje. Dopádně tam přišel tam ten krásný injer granátem. Nakonec ale okamžitá reakce ze strany Reciprocity. A tohle to začíná vypadat hodně dobře pro Reciprocity, protože to, co předvádí teď, je úplně jiná hra, než jsme viděli na konzolátu. A já doufám, že čteš Discord. Poslal jsem ti tam tajnou zprávu. Tak. Sixpick z Clashky do Valkyrie, to je zajímavý sixpick, protože Reciprocity víme, že hrají Clashku, to znamená, že G2 na to můžou být připraveni a absolutně nenapadne, že mají sixpickovat třeba do IQ. A tohle je zrovna ten site, kde IQ může mít hodně velký vliv. Tohle to by mohlo být, velký dopad, pojďme se podívat. CCTV cache je ten opravdu standardní site, zatím jsme tady neviděli nikoho, že by zkoušel
zahrát bar, což asi neuvidíme taky nikdy. To je opravdu koň, který potřebuje trošku rework, pokud má být validní, tak ho musí Yubi předělat v nějakém budoucím reworku tady téhle z té mapy, pokud přijde. Jakože předpokládám, že všechny ty mapy dřív nebo později budou vždycky přetočeny, i když samozřejmě Clubhouse už jeden rework zažil. Dočkali jsme se vlastně přidání Constructionu, který dřív býval ještě hodně zamlá. Pamatuješ si ještě na to vůbec, že Construction býval No, už bych ho nedal dohromady. Pamatuju si, tam, že ta prostřední jiná, část ale... tam vlastně nebyla. Construction tam nebyl, byla tam jenom střecha. No, ale to je vlastně pravda, on tam byl rozdělený a tam bylo rozdělené. Něco jako je na kanálu, no je na kanálu, na Outbacku, víceméně. Trošku, nebo, něco takový. Jakoby. Principově. Řekněmeš. Takže... Ale opravdu už bych to nedal dohromady starý Clubhouse a Clubhouse to strašně prospělo, protože najednou se z toho stala super mapa. Je to tak, určitě. Clubhouse je teďka jedna z... Vidíme to sami, že to je jedna z nejhranějších map. Pojďme se ale podívat, jak tentokrát G2 zhoří, teda jak bude pokračovat jejich postup. V tomhle případě zatím podařilo se otevřít konečně tu dvojitou scénu, takže malé vítězství tady pro tenhle tým. Možná, že teďka předat si trošku momentum na tu obranu by se jim určitě hodilo. Máme tady dva hráče, kteří hrají garáž, mají tady i dokonce postavený štít. A je zajímavé, že ten štít je postavený tak, že Nyx tam plánuje pravděpodobně držet CCTV z garáže. To znamená, že je celkem důležité nepustit garáž a spíš se snažit kontrolovat, kdo do garáže půjde, kdo ne, a spíš bránit pomocí garáže. Nicméně máme tady opening frag Lexing proti Unovi. Pengu okamžitě refraguje, takže stav operátorů 4-4. Ztráta Una zabolí, hlavně pokud měl ještě oba dva granáty, ale ta vertikalita už nebude hrát takovou roli, pokud je otevřelo. Nicméně Fox teďka krásný runout na Fabiana. Tohle to je prostě neuvěřitelná hra od těch roubujících hráčů, které si prosili, co tady předvádí, jakou mají kontrolu nad mapou a jak se G2 hlavně nedaří je ulovit. Vertical připisuje kill proti Pengovi, no a najednou to vypadá, že tady se nedočkáme vítězství G2. Tohle, to co jsi řekl, ta kontrola nad tou mapou je ze strany Reciprocity naprosto neuvěřitelná. Je opravdu, Kanto se občas vždycky dostane do nějaký pozičky, kde ho vůbec nečekají. Připíše si jeden kill, teď tam má pravděpodobně pod oknem injurnutého retra, který je vyřazený ze hry. Tady přijde ještě svoje šale, to si prostě nemůže vůbec nic vyřešit, tady dostává ohromný velký damage. Mezitím se Kanto dokázal sám sebe zvednout, pak se k tomu připisuje druhý kill v tomhle kole. A už to tak pouze na Servosovi, který je v jedné větší situaci, ale tady je to hon na zvěř a Foxa to nakonec ze spoda ukončuje. Reciprocity mají neuvěřitelně pod kontrolou tuhle mapu. Tohle to taky pro G2 nesmírně složité, prostě vrátit se do té hry, nějakým způsobem si říct, jak vlastně se pustit zpátky, protože ano, otáčí se strany, je to taky nesmírně důležité jít na tu obranu, ale musí vyhrát všechny obrany. Nesmí ani jednou zaváhat, aby se dostali do overtimeu. Byl směry v situaci tady toho, že jsi musel vyhrát všechny, aby se zvrátil. Je lepší to se snažit, nebo je lepší říct, pojďme na tu další mapu? Já si myslím, že jednak tohle z toho už je skoro nereálné pro G2 se dostat zpátky, protože připsat si to jedno kolo na Clubhouse by pro Reciprocity neměl být problém, speciálně s tím, že je open tečer. To jedno kolo, tady to mělo jít nejhůř 4-2, třeba ve prospěch Reciprocity, a to opravdu nejhůř. Spíš bych to viděl někam třeba 3-3, aby to mělo smysl. Samozřejmě Maverick Ban je tady nepříjemný, to rozhodně, ale že by to byla nějaká tak velká, respektive kdyby tady byl Maverick, tak je to velká výhoda pro útočící tým. Ten Maverick je zabanovaný, to znamená zase pro obránce můžou si dávat menší pozor kolem těch reinforcementých stěn. A že tady je to zrovna hodně nepříjemné, pokud vám na té straně v serverech, na té garážové straně Maverick otevírá tu stěnu a vy tam držíte ten úhel z toho replování. To je nepříjemný angle. Ale pro G2, já si myslím, že je prostě potřeba to jenom vypnout, dát si tu pětiminutovou pauzu, která je tam mezi těmi mapama, říct si prostě, tak se to nepovedlo, třeba na to nejsou připraveni, na tuhle mapu. Třeba prostě to je ta mapa, která
která nebude v tom jejich map poolu a Reciprocity si prostě trefili do toho piku. A bude prostě záležet na to, jak se povede ten border. Ale myslím si, že pro G2 je lepší na tohle co zapomenout, než se snažit a zbytečně ztrácet cíly, protože ono je to dlouhý. Invitation je fakt dlouhý. Je to dlouhý, je to tak, jak říkáš. Schovat straty, vždycky můžete schovat straty. Každopádně Nyx tady měl pár HPček s Unem. Uno ještě přežívá ještě jednou svoji smrt tady na modré, kde Uno si pro něj, pardon, Nyx si pro něj došel. Ještě jednou, kdyby viděl, jak na tom je možná Uno špatně, kdyby mu tam poslal jednu eščáč, možná by ta byla schopná ho dorazit, pokud by se trefil aspoň kousíček k tomuhle operátorovi. Nicméně Reciprocity poprvé na straně útočníků, zase klasika, potřebují otevřít heče, což se vypadá, že zatím nedaří, ale není tam moc hráčů, kteří by v tom zabránili, protože jediným roamujícím operátorem od G2 je Pengu, který je schovaný bokem a vypadá to, že bude se smokem tak nějak napůl roamovat. Což vždycky rád vidím. Tak napůl roamování. Má ještě všechny tři kanestry, minuta 20 do konce kola, to znamená, že opravdu tady se s tím dá pracovat v případě, jak jsi říkal, kdyby se stáhnul, už tam jsme viděli z toho dirtu, ale tady přichází půj ze strany Reciprocity a vypadá to, že tady nakonec na to vůbec Sirbos není připravený, Nyx tam ještě zabíjí Pengu a je to tak situace 5v3, kdyby si Reciprocity připsali hned to první kolo a ukončili G2 7-2, 2v5 situace ze strany G2, tohle to nevypadá dobře, nakonec je to flawless round pro Reciprocity a Reciprocity dávají stomp G2. Flawless round, Reciprocity tam prostě přišli, získali kontrolu nad celou mapou, jeden soft breach, run out do na site, kde to nikdo na to nebyl připravený a jak je to jednoduchý a tady tohle to, vidíte, že G2 jsou tak nějak trošku vyplý tady z tohohle a teďka je potřeba vzít všechny ty zkušenosti, které mají z lanek. Samozřejmě prohra tady nic neznamená nutně, ale něco trošku jo, svědčí to o tom, v jaké jsou formě a G2 byli schopni vyhrávat tyhle turnaje beze ztráty jediné mapy, což teďka se konat nebude a my se dočkáme tady tohle z toho rozhodnutí na borderu, jestli to bude G2 nebo jestli to bude Reciprocity, kteří půjdou do toho finále winners bracketu tady. Tohle to jsem, jestli jsem čekal, že by Reciprocity mohli dělat problém G2, asi ano. Ale to, že by jim dali na Clubhouse 7-0. Je to souboj čtvrtých míst, jestli se nepletu. Reciprocity opravdu, jsou čtvrtí na NA a G2 je čtvrté na EU. Ale tohle to, Clubhouse byl opravdu extrémní s tom ze strany Reciprocity a každé kolo bylo víceméně pohlídané. Ačkoliv tam třeba to jedno v cash roomu jim uteklo, tak stejně se dokázali poradit. Ten serp už byl naprosto nevěřitelný, ale Sirbos tady nedával pozor. On se tam snažil impatrikovat, ale nepohlídal si vůbec, co se děje kolem něj. Tenhle ten push. No a my si dáme zase na chvilku pauzu a ozveme se, jakmile začne border. Dáme si pauzičku, přesně tak. As you said, giant donut, that's really what it is. There's two staircases, good luck when there's air jabs on the table. So you're not going to see that, you're more than likely going to see a lot of gridlock play. And you might see a Thatcher ban as well, because Thatcher has been a mainstay ban throughout this entire day for multiple teams, just because it makes the offensive life that much harder. Yeah, I mean, even if it's really just for the west wall primarily, that to stop people from being able to get that open so easily, that alone is enough to get back in the way of those guys, get back in the way of the attacking squad and make their life a huge pain. Because bandit tricking at what point becomes like a child's play thing, yeah. without having to deal with a Thatcher. Like, you know, Cali's not a thing here yet, so we don't have to worry about that. And then there's not really an option besides that, except for a really good Twitch drone placement, so. Yeah, and that's, especially with the Mute Mozzie combo that's just being brought practically constantly. Assumably someone's helping the bandit with that wall at all times as well, so the Twitch drone thing is just really not gonna happen most times. Twitch is like the last operator where you go, utility. It's like, no. Like, we have nothing left to throw at you. Here, take the F2, go shoot people. That's literally what Twitch is. It's like, we're gonna get you info,
you're going to shoot people. You might destroy some default cams. Yeah. Thank you for that. Maybe a couple of ADSs. Deny some info. That's about it. But overall, Twitch is not the op where she's used in that fashion. I still cannot believe I teed that up. Gosh. Gosh dang it, chat. It's okay. Gosh, it's day one. It is day one. Don't make that mistake during main stage. That would be much more awkward. I'd rather get it out right now and be done with it, you know? But I would say between these two teams, they actually stack up very well against each other. I was scared just a little bit that Reciprocity was not going to perform up to snuff. And this is the way to really get your name on the map as that fresh team. Again, picking up two new people as well as Redeemer coming on the roster. This is huge for the organization of Reciprocity. Once again, very calm and collected here now from Reciprocity. Two very different teams as we look at both sides of it. Rec sitting together, not necessarily looking amazed of themselves or too overexcited either. Very focused on the game right now. And very much the same thing could be said for G2. Obviously a bit more solemn considering, you know, we just lost 0-7. So, you know, no team is going to be feeling good about that. But the best thing for this point forward for G2 is just to try and forget about that, get it out of their heads, focus on what's in front. Let's break that map down later. Only worry about the immediate issues that are actually going to carry over between the two maps. And these two maps played very differently, so there probably isn't a massive amount. It's going to come down to very small stylistic things, ultimately. Ooh, stylistic. What a word. I like that's that. Weird. That was good. I'll teach you guys some vocabulary in the next week and a half. Thank you, Mr. Dr. Blue. I appreciate it. Now I got to think of fancy words. Set myself up. I feel like every single time I watch Parker commentate, I'm getting a vocab lesson. Yeah. He pulls some stuff out that in like references from like 1993 when I was not even alive yet. And with his fancy college degree. Yeah, and his turtleneck. Yeah. Sitting over here, just a high school diploma. Hey, he doesn't have a degree. He doesn't have a degree either. So he doesn't? I thought good. He did. We're all college dropouts. I thought he did. Wait. We're all college dropouts. This is news to me. Which commentator has a degree? I think Veli is the only one that has a degree. I think Emzo has one. Emzo has one, yeah. And Milos has one. Yeah. Milos definitely has one. It's optometry, isn't it? Yeah, right? Because he says he's like an eye doctor something like that. Did I just remember the optometry word off cuff? Yeah. Oh my gosh, I'm literally obsessed. Optometrist, dude, I think is how you say it. Dude, easy wins. Like, such easy wins. All right, guys, like here we go. Game. It's map number 3. Yeah, just like Reciprocity's clubhouse win, apparently. And we're getting into our final map of the series. Jsme zpět a jdeme se podívat na border, pojďme se podívat na to, jak hráči zabanují. G2 banuje jako první, mají ještě pár vteřin, vypadá, že už vybrali operátora, s kterým se rozloučíme na borderu a bude to Thatcher. Takže minule jsme viděli ban na Thatchera a Termita na borderu, jsem zvědavý, jestli se udržíme ban Thatchera, Termite, co bude ban od Reciprocity. A je to Reciprocity teďka banují kapitá. Pokud máme dobře overlay, jakože snad ano, tak to vypadá na ban od Reciprocity. Je to tak? Otázka, jestli náhodou, když ono prostě proč ho banovat, když s ním byli zvyklí hrát? Za na druhou stranu přece jenom Border je opravdu mapa, kde nechcete hrát proti kapitali, kde to je speciálně za tou half-wallou, tady se dá vytvořit milion úhlů, to by mohlo být nepříjemné. To je pravda, tam se dá ze spodu, od té wally, ze dveří, tam spoustu, half-walla je v podstatě nehratelná, pokud je kapitál ve hře, takže možná ban tady tímhle směrem opravdu, a pak je to klasická dvojka Mira a Echo. Tak, pojďme na první hru a vidíš ten site, Mišku? Vidím ten site a nepřekvapuje mě to už. Prostě já si myslím, že tohle je to kouzlo Invitational, kdy je prostě potřeba maximálně překvapit. Maximálně, nebo to je něco podobného, podobně se hraje poker. Dívej se, jak běží. Dívej se, oni běží nahoru denajovat zdronění na siteu možná. Ne.
Vypadá to, že ne, vypadá to, že tady jsou, jdou jenom připravit ofisku, ale už jsem si říkal, že se všech pět rozběhne někam směrem k fontáně a budou se snažit zastavit drony od toho, aby se dostali na site a budou se snažit co nejdýl udržet v tajnosti, že se hraje Tellers a Bathroom. Tohle je to, co jsem chtěl říct s tou terminologií a pokrem. Tak pokud se taky snažíte maximalizovat svůj úspěch na výhru, vy nikdy nemůžete si být, nebo ve většině případů se nejste 100% jistý, že vyhrajete, pokud nedržíte takzvaně nuts. A tohle je prostě CGI Invitational. Vy samozřejmě víte, že pravděpodobně nejhranějším sitem je Armory. Jasně. S archivama, ale ty stejně budete muset jednou hrát v tom kole. Vy víte, že Ventilation je pravděpodobně druhý site. Ale stejně budete muset aspoň jednou za tu polovinu hrát. No, to znamená, že vám pak zbývá Customs nebo právě tenhle ten site, kde se G2 momentálně nachází. Tak ho proč ho prostě nevzít jako první? Protože vy chcete co nejvíc zmátnout soupeře. Zničit jejich setup třeba i. Je opravdu potřeba mít Hard Breach v podobě Termitano na borderu asi téměř na každou mapu. Každopádně Vertical otevírá tady kill proti Fabianovi. Díky tomu, že dobili CCTV, otevřeli tam hedge, Fabian byl mimo pozici trochu a dostal právě z té hedge. No a Nyx tadyka prozradil svoji přítomnost tím, že naběhl na tu stěnu, takže to jeho zakvičení bylo slyšet určitě po celé mapě, nicméně tady je to dron za impact, to vypadá výměna názorů a pro Reciprocity bude samozřejmě důležité dobít nějakým způsobem office. Viděli jsme, že celá ta obrana G2 je postavená na tom, že udrží office. Mají otevřenou hedge, mají reinforcenuté všechny stěny a je otevřený... není otevřené nic, on opravdu nepodařilo se zničit granátem ten elektriklo. A to znamená, že to musí být ale pod tím. Elektriklo musí být prostě pod tím, to no, není možné. Tam nevím, jestli zvládne všechny tři, možná jsou tam obě dvě elektriklo použité, nicméně další killy, už je to jenom na Pengu a Kanto Rakety jsou jediní dva hráči G2, kteří musí držet. Pengu tady zkusil nějaký runout, ale tam už štěstí nenajde, no a teďka je to spíš o tom držet Reciprocity tak nějak mimo jakoukoliv možnost puše. Kanto Rakety hraje fontánu, ale teďka Retro se flashem posílá k zemi Pengu. Kanto Rakety tady jeden kill, druhý kill, krásná práce od tady tohohle z toho hráče a jsme v situaci 1v1, ale Lexing má přece jenom víc HPček a taky tuší, kde Kanto Rakety je, teda aspoň kde byl před pár vteřinama. Kanto Rakety nemá utilitu už a vypadá to, že Kanto Rakety bude rotovat dolů a zkoušet nejdřív wallbangy, čím se samozřejmě teďka trochu prozradil. A teďka Luxing vydronil Kanto Raketa. Teďka Luxing ví, kde Kanto je. Takže opět další wallbangy, další série střel. A vypadá to, že nezbývá čas, musí jít plantovat. Tohle stojí ale v podstatě v tomhle okamžiku zadarmo. 4 vteřiny, 2 vteřiny, Kanto si počká na to, až ten čas doběhne. A vypadá to, že Diffuser se podařilo plantnout. A Luxing bude hrát to hlavní lobby. Kanto tuší, že Luxing je tam, přemýšlím, ano, ono je ještě zadělané okno směrem ven, takže Luxing může být buď tady, anebo mohl běžet až nahoru. Kanto to zkusí přes stěnu, tohle to bylo velice dobré a nejsem si jistý, jestli tam slyšel nějaký křik, neslyšel tam nic, Kanto neví, kde je jeho protihráč a rozhodl se vyskočit ven. A Luxing ten angle vyhrává, tohle to bylo krásně zahráno od Kanta. Ale Luxing vydržel, jeho nervy z oceli, protože když dostáváte wallbangy takhle, nemáte kam ustoupit, tak je hodně jednoduché spanikařit a jít vyhledávat nějaký 1v1. Ale za stavu 1v1 styknout diffuser a podařit se to plantnout, tohle to prostě není hra, na kterou jsme od G2 zvyklí. Je to tak. A první velké kolo pro Reciprocity, jdeme na druhé kolo, které už se odehraje v standardnějším sajtu, bude to Armory Archives a máme tady Sixpick ze Smoka do Alibi, to znamená kluci chcou trošku víc střílet asi. Já si myslím, že to je ale jediná možná cesta, kdy opravdu G2 momentálně prohrává 8. kolo v řadě. Všechno je to kvůli duelu prohraný.
A všechno to jsou přesně tak, všechno to jsou ve většině aim duely, které jim nevychází, ačkoliv tam ten mozí play přišel moc dobře, nakonec to nestačilo, Kantovi se nepodařilo to kolo klačnout, ale tohle to opravdu není hra, na kterou jsme od G2 zvyklí, nebo to, co jsme zvyklí na ně na těch velkých turnajích, co předváděli, ale prostě vypadá to, že opravdu G2 absolutně nejsou ve formě. A vypadá to, že to nebylo žádné savování strat na Invitation. Ne, zatím je tady dost prostoru na zlepšení. Vypadá to, že uvidíme nějaké runouty, několik runoutů za raz. Counter-rakety Uno oba dva vyběhly. Máme tady i jeden z hologramů hozený ven, který samozřejmě díky tomu skrývá identitu hráčů, kteří runoutí. Takže máme i Alibi hologram, který do určité míry runoutuje. Nicméně, když se podíváme na lineup G2, tak je to Ela, která po tom buffu bych řekl, že myslím, že si to neužije tady tuhle hru nebo tuhle podobu, ve které se Škorpion teďka nachází. Myslím, že brzo přijde nějaký nerf na Škorpíka, aby ji zase usadil zpátky na zem, protože ta zbraň je teďka neuvěřitelně silná. Alibi tady na ten hologram je na opravdu dobrém místě. Takže tam, jak se ho chcete zbavit? Protože ti neustále řve na monitoru, že máš runoutlého operátora. Dívej se, jak je to otravný. Enemy detected outside a nejde se toho zbavit. Jakoby jo. Já si myslím, že to je validní strat. Takže máme tady Elu, která má neuvěřitelně silnou zbraň. Alibi, která střílí laserem. Máme tady Serbose, který má Maestra, Aldaje, o tom nebudeme mluvit. Máme tady Jägera, který má jednu z nejlepších zbraní, o kterých se vždycky vědělo. A je tady Fabian, který má ultimátní DRM brokovnici s ACOGem. Takže co se týče střelby, tak velice dobrý lineup G2 a Uno otevírá tady tohle kolo killem proti Foxovi. Tady ale ten shield je neuvěřitelně silý, ještě věděli jsme, že to tam je placenuté tak, aby tam vznikl pixel peak. Zrovna tady Uno, tohle je strašně silná pozička, opravdu hráči budou mít strašně těžké se tam nějakým způsobem dostat, protože oni mu tam musí přijít. Tam prostě není žádná šance, jak by tam nepřišli, pokud se o to Reciprocity nepostará. A Vertical Sonic sem nevyužije svoji abilitku, že vidíme, že Foxa už je mrtvý, to znamená, že tam nemůže přijít žádný granát. Mezi tím ale Kanto ještě zabíjí Nyxe. To je početní nevýhoda na straně Reciprocity. Že by G2 konečně se podařilo vyhrát aspoň to jedno jediné kolo, už by to potřebovali. Potřebovali by se zase dostat zpátky do hry, protože zatím. No už 8 vlastně. Protože na Kamouze nevyhrála ani jedna. A Pengu si dával double kill, to znamená, že opravdu tady pokud Lux nepředvede nějaký neuvěřitelný hero 1v5 clutch, tak opravdu si G2 konečně připíší kolo. A vypadá to, že ten Alibi hologram nakonec bude takový talisman. Ale podle mě to tam nesvítí celou dobu totiž. Podle mě je. Já si myslím, že to přestane nebo minimálně to nereaguje na ten klon tak jako to reaguje na hráče. A nebo to musí přestat po nějaký době. Já nevěřím tomu, že to svítí celý kolo. Protože to je jako dobrá ta. Tam opravdu musíš podle mě repelnout nahoru, jestli se to vůbec dá. A nechceš na... Defenders, protect your bombs from being defused by attackers. Otázka, jestli, že ono se to dá strašně, můžeme sledovat, jestli se podaří Reciprocity získat ty informace, kde se nachází. Ale ono přece jenom, už jsme viděli, jo, Reciprocity momentálně odhalí bombu, to znamená, že tam nedochází k tomu, na co se mířil. Protože už jsme viděli, kdy BDS hráli proti MNM,
ne, jestli se nepletu, nebo jestli to, jestli to udělali M&M, kdy na Clubhouse se jim povedlo fakenout soupeře. Kdy prostě kdy se soupeř snažil útočit na úplně jiný site, než měl, protože Rainforcy přicházeli tak jak měli. Víceméně bylo to právě na Clubhouse, kdy jeden z týmů byl v gymu a vlastně reinforcovali stejné věci, jako byly dole, jako kdyby byly dole. Takže tohle, jestli náhodou G2 nemají v plánu třeba vyzkoušet, protože to opravdu může zhatit úplně celé kolo. Ale nevím, proč hrají tolik Tellers. Je to otázka, možná na to jsou prostě, ví, že to klapne. Nejsem si jistý, Tellers zase jeden z těch nenáviděných pointů, nebo těch asi nejmenší pick rate. Tentokrát máme zase tři hráče v horním patře, dva hráče dole, ale jsou víc rozptýlení. Minule hráli opravdu téměř všichni tu fontánu, nebo všichni office fontánu. Tentokrát jsou roztahaní po většině toho horního patra. Reciprocity zatím podařilo se jim dobít CCTV, respektive mají kontrolu před CCTV, ale Pengu tady ještě s jedním Rainforcem za 6 high wallou čeká. Pomáhá mu tam ještě jeden z hráčů. Pomáhá mu tady Kanto Rakety. Z toho boku Uno si připisuje nicméně první kill proti Nyxovi, no a ta armor je nesmírně důležitá, takže dobít jí, ale Pengu už tam nevydržel a Retro si připisuje kill proti němu. Kanto tady má kontrolu nad defuserem a tady toho z toho by mohl být C4, který krásně vyjde, ale Foxa krásná reakce na zvuk, to je C4 a okamžitě backoval zpět. Tady ale opravdu to budou mít resi prostě strašně těžké, speciálně s tím dropnutým defuserem. Tady tam o tom hráči 100% je, fakt se tady na toho granát, tohle co mu se Kanto vystane osudným, konec Kanto přežívá úplný minimum životů, nakonec se to ale vertikál podařilo dokončit, jeden z hráčů se stáhnul ze strany G2, hnedka dropnul dolů na site, situace je tak 3v3, 50 sekund do konce kola je strašně moc, tady ještě ale bude jeden ochycen v rotaci a tohle je zase chyba ze strany Sirbose, kdy nedává pozor, kde se může soupeři nacházet, dává úplně zadarmo kill Reciprocity a ty si tak teďka můžou v klidu dojít na ten server, ne, na ten site. Je to tak, to bylo trošku zaváhání, další hráč Fabian, o tom tady se ví asi, že hraje kolem schodů a teďka trošku nešťastný timing pro Fabiana, který tady nemůže přežít v podstatě, tady na něj jdou dva hráči, ale Fabian nachází dobrý angle, nicméně to nevyhrává, jak Fabian tady tohle to nevyhrál, asi kvůli MP5, nicméně Uno dva killy a všechno je to tady na tomhle hráči, zase 1v1 a Uno musí něco vymyslet, Reciprocity mají defuser, Fox jde plantovat, vypadá to, že bude plantovat Tellers a čas doběhl, Uno by tady neměl mít problém tady tohle to klačnout a posílá headshot. Jen tak. Jak to Fabian prohrál, nechápu. A to, co se tam stalo u Novy, jak vyhodil tu C4, neuvěřitelná ukázka toho, jak v téhle sezóně nefunguje vertikální zvuk. Kdy Uno absolutně neměl tušení, že se ten hráč nachází pod ním. Myslel si, že se nachází na té stejné úrovni, posílal mu tam C4, ale ono to bylo přesně pod ním. Takže tady to trošičku nevyšlo. Každopádně G2 si připisují sice hodně ofous, ale připisují si to důležité kolo, je to tak, které opravdu hodně potřebovali. Nicméně 7-0-1. Nicméně ten vertikální zvuk je nešťastný, když hrajete kolem schodů, je to hodně slyšet, nebo je to hodně poznat. Pokud se otevře podlaha, pokud se udělají tady tyhle ty rotačky směrem dolů, směrem do stran, ten zvuk se začíná šířit hodně nešťastně. Ono to šíření zvuku je jako celkem složitý model, ale opravdu CJ hra, která je na tom nesmírně založená, které je důležité, aby to bylo slyšet. A myslím si, že to, jak ten model funguje teoreticky, je velice dobré, protože opravdu se šíří těmi volnými prostory. Šíří se tak, jak by se ten zvuk správně asi měl šířit, ale bohužel, jakmile se tam udělají díry do těch podlah, tak to začne být všechno hodně komplikované. Je to přesně tak, jak říkáš. Pádně cheatu se to nakonec nestalo osudným, ono se s ním dokázal poradit a to vlastně co nedokázal Kanto v tom předchozím kole, kdy měl podobnou situaci,
ačkoliv to tam ten plen se stíhal ještě podle mě před vypršením času. Nakonec si Uno došel úplně bez problému pro tohle výhru v kole. No a konečně se podíváme na ten druhý validní side ze strany YouTube. Když jdeme do ventilace a do workshopu, pojďme se podívat, opět tady tohle ten push by měl začínat tím, že potřebujete zabrat armory a archives. Respektive armory určitě, archives jsou spíš optional, to k tomu tak nějak patří. Na to, abyste zabrali armory, je dobré mít kontrolu na CCTV, takže to všechno teďka dělají hráči Foxu. Je tady sledge, který otevírá obě heče, nicméně pod ním, hraje někdo pod ním. Vypadá to, že tam Sirbos nečeká, ten čeká u serveru, takže žádný C4 tam nepřijde, protože vím, že Sirbos tam má připravenou kameru. Má val kameru tady na tomhle stole v CCTV, nevím, jestli byla zničená nebo nikoli, takže tam nějaký C4 by klidně přijít mohl a opět to bude Pengu, který hraje za tou chest high wall v armorce. Je to přesně tak, jak říkáš, vypadá to, že Sirbos bude akorát sedět dole pod tím hečem a spolíhat na své spoluhráče, bude jim dávat info za pomocí těch valk kamer. Vypadá to, že tam opravdu pod tím serverem jenom seděl a čekal, jak to jeho spoluhráči vyřeší, protože opravdu co jiného on má dělat. A ono to info, ten jeden hráč na těch kamerách, může dělat obrovský rozdíl. Speciálně pokud máte valkamery nebo nějaký takový podobný gadget. Tady to jsou ale... To bylo hodně odvážné od Nyxe. Toto jsem nepochopil, proč tam Nyx tak naběhl hrozně. Nyx to trošičku overpíknul, je za to okamžitě potrestán. Mají tak početní hru. Tady by to chtělo zničit si tu castle barikádu retro, ale zabíjí Fabiana někde na druhé straně. To je nakonec pravděpodobně kolem toho siteu. A Sirbo si přidává killa retrovi. To dává výhru. Na stranu G2, ale tamhle co pošlování je to jeden po jednom a G2 by neměli mít problém tyhle ty duely vyhrávat. Pengu si tak připisuje další kill, tady nakonec Lux nestíhá, trošku unlucky night timing, Jäger se mu tam podařil, teď se potkají v rotačce, nakonec vyhrál ten duel a Kanto ukončuje tohle to kolo, ale tohle to nebylo úplně čisté kolo ani ze strany jednoho týmu. Tam měl teďka Uno, jestli to byl Uno s Jägerem, tak ten tam ne. Byl to Uno s Jägerem. Ten tam měl víc štěstí než rozumu, protože tam nemohlo přece být nikde jiné než té rotačce. Nevím, proč tam nepřišel aim na Enusa, proč tam nepřišel prefire na tu rotačku nebo cokoliv, protože tam prostě nemohl přijít od nikud ty nudy, tam bylo vidět, že Jäger běží do koupelny, že by se otočil do Tellers, se mě nezdá, takže tohle to bylo takové trošku ten závěr, takový lehce zmatený, ale Reciprocity tady. Jediný rozdíl mezi tím úspěšným útokem a neúspěšným útokem pro ně z mého pohledu byl tady v tom, že nevyhráli ty 1v1 duely. Pokud by se jim podařilo zabít nahoře Penguo, tak mají celou armory a mohli by pokračovat tím svým stylem. Ale Penguo tam připsal si 2 killy, byl tam jeden C4 a najednou se to začalo celé samozřejmě bortit. Reciprocity, ta jejich taktika je neuvěřitelně závislá na tom, že vyhrávají svoje duely. Je to tak, jak říkáš, oni opravdu G2, to, co jsme viděli na konzulátu, kdy absolutně dokázali reagovat správně na taktiky Reciprocity a dokázali využít těch chyb, kdy opravdu viděli jsme Fabiana s Buckem pushovat na site a absolutně nic neřešit, tak to se na Clubhouse ani jednou nepovedlo. A teď je to takové, že spíš G2 vyhrávají ty aim duely, a Reciprocity tohle se nevychází. A ono opravdu, máš 8 killů na prvních dvou hráčích, ale pak je to 1, 2, respektive 0 killů. To není moc, to opravdu není mnoho. Takže ono ani celkově, vidíme Fabiana na 0-3, kdy... No tak Fabianovi se nedaří vůbec na boardu. Fabian ta killující mašina, o které mluvili právě před Invitationem, kdy si vyměnili tak trochu role. A byl to právě Pengu, který hrál utilitku. Vypadá to, že toho nebudeme svědky na Invitationu. Asi ne, pojďme se podívat, jak se G2 bude dařit zpátky nahoře, zatím 3-1, takže ta obrana jim vychází celkem v pohodě. Myslím si, že jít na boardru do útoku se zabanovaným Thatcherem 4-2, tam si myslím, že ty 3 kola by se mohlo dát urvat.
Případně samozřejmě 5-1 je úplně ideální stav a to opravdu už by nebyl vůbec problém. Samozřejmě stále to může dopadnout 3-3. Pokud to bude 3-3, bude to mít žitu zatraceně těžké. Tady opravdu pro ty obránce, pokud je zabanovaný tečer, všechno to vychází z toho banu, nemáme zatím, jak už tady bylo řečeno, žádnou alternativu pořádnou k tečerovi. Fuse ještě není po reworku, i když to se snad dozvíme během panelu někdy v sobotu, v neděli, příští týden, jestli se Fuse fakt dočká nějakého reworku. Každopádně máme tady ty granáty, o kterých jsem mluvil, ale tohle to byl myslutý granát, tohle to bylo hodně doprostřed prostoru, tam asi se nikdo nacházet nebude. Já jsem trochu překvapený, že to tady nehrají Reciprocity tak, jako to hrají všechny týmy. A byli jsme svědky teďka v právě skončené té základní části Challenger League kvalifikace, kdy pokud se hraje border, tak to všechny týmy hrajou. Protože opravdu ten granát ze zhora, on se nedá moc counterovat. No tak. A pokud je to dobře hozené, tak tady je zabanovaný tečer, to znamená, že to vlastně nehraje takovou roli, ale pokud byste tam hodili vlastně veškerý ADS, tak vy si můžete, pokud teda je tečer open, tak vy musíte ty ADS tam hodit, ale přijdete o ně, protože tečer se jich zbaví, anebo to nechytne ten granát. Ale tohle se opravdu od Reciprocity nemůže fungovat, protože ten granát tam nakonec skončí, nakonec využil toho stolu, odráží se granát ve prospěch Reciprocity, no a nakonec dojde k té otevření triple voldy, ale zdrželo je to. A zdrželo je to poměrně hodně, protože zbývá minuta 10 do konce. Zdrželo je to zatraceně dlouho a ještě vlastně nejsou na sajtu, ještě tady to nejtěžší. A to znamená, ona je tam softstěna, vypadá, že z ofisu do archive se softstěna, takže tam samozřejmě už hardbridge nepotřebují, můžou použít sledge, můžou použít ešku, nebo nemusí používat nic, protože tam je, pardon, je tam rotace. Nicméně, stále musí porazit maestra, který čeká v ofisce, který čeká v archives a to nebude vůbec jednoduché. Navíc ta jeho maestro kamera vypadá to, že nebyla zničena, že Eška tady s tím má trošku problém a zaplatí za to životem. Respektive je downutá, což v této situaci je velice podobné, jako kdyby zaplatila životem, protože zbývá 20 vteřin, pochybuji, že nebude mít čas jí zvedat. Je tady navíc kanto rakety se C4, který ukončuje její život, no a Foxa nakonec zabíjí Sirbose, ale akorát vyběhl ven, aby byl downut, takže to už jsem jednou vysvětloval, že to je v podstatě jako kdyby umřel. Je tady takový hodně odvážný jump od Penguho, který se mně neúplně líbí, protože to zanechává Una v úplně nešťastné situaci, jako bych nic neřekl. Uno to prostřílel ze spodu, krásná práce. A já nevím, podle mě tam nebylo žádné info. Tohle to opravdu bylo čistě bylo na zvuk. On měl výhodu obrovskou, že tam svítí tam ta bomba. Je to tak. A on tak zhruba věděl, kde teda může plentovat. Každopádně Uno tady ale opravdu zachraňuje den pro G2. Toto bylo od Penguho, který tam naběhl hodně odvážně. Nevím, co očekávalo toho Englu, protože tam bylo jasné, že prostě nemůže proběhnout, ještě když se valutuje přes stěnu. Ale Uno podržel svůj tým. Krásnou hrou. Ze spolu přes podlahu našel hlavu plentujícího hráče a už bylo po časovém limitu jednoduchá ta hra. Tady opravdu Uno dává hodně důležité kolo pro stranu pro G2 a zase se podíváme na ten site. G2 si to opravdu oblíbili. Je to tak, je to po třetí, co ho vidíme tady v tomhle duelu a je to taky naposled, co ho vidíme, protože je to poslední obrané kolo G2 a podíváme se zpátky do Teles. Teles bathroom. No. Už se nám nikdo nebude smát, Mišku, až to budeme pikovat na rankedu. Já se na to úplně těším a první, co uděláme, až budeme hrát konzulát, tak jdeme. Víš kam? Vím kam. Budeme prostě do servery a budeme říkat, že to je vypadá to, že Sirbos dává tu kajdovačku tak, aby to pokrylo ze spoda. A dává tam jenom jednu, to nemůže stačit. Dával tam jenom jednu, ale podle mě to nestačí na všechny tři. Asi ne. Protože pokud se ta kajdovačka použije přímo do středu toho reinforcu, tak si myslím, že to stačí v pohodě na všechny tři, ale pokud to je ze spoda, ze zhora, tak by ten kruh to neměl vidět, i když teoreticky by mohl, pokud je to hozeno fakt jako přímo pod ně, tak ten kruh je stejný, že jo? Ten průměr bude úplně stejný, když se to hodí do prostřed, takže těžko říct.
Je možné, že to fakt funguje i ze spoda na všechny tři, pokud je tam na to nějaký dobrý angle. Pojďme se podívat, jak teďka Reciprocity budou tlačit dopředu, protože teďka zase na nich je, aby to 4-2 je takové optimální na otáčení stran. 5-1 už jste pod hodně velkým tlakem, hlavně proti G2, hlavně když jste vyhráli to předchozí mapu 6-0, 7-0. Je to opravdu tak, jak říkáš, tady Reciprocity si teďka nutně potřebují připsat tohle kolo, jinak na to, že dali G2 7-0, můžou úplně zapomenout, protože to vlastně nebude hrát žádnou roli a budou zítra hrát ten zápas o vypadnutí, protože opravdu zítra nás čeká ten nejsmutnější zápas vlastně na celém Invitationu. Nejsmutnější? Tam, kde vypadnou první týmy? Tak ano. Pro ty týmy, co vypadnou, tak to bude nejsmutnější den Invitation. Bude skončit úplně to nejdřív. Moc se neohřejou. Je to tak, zahrali si jenom dva dny. Nicméně, pojďme se podívat, který z týmů si zítra zahraje, jestli to bude Reciprocity nebo G2. Všechno to hodně záleží tady na tomhle útoku. Reciprocity zatím kontrola nad CCTV, zase pushují velice agresivně. A my na tady ten granát by mohl napáchat nějaké škody, ale Kanto bude schopný se stáhnout pryč. Je tady otevřená stěna, takže tady teďka Kanto tak nějak jako víceméně uzavřený tady, vydroněný, a to se mně strašně líbí, že i když je to otevřené, když je to všechno připravené, vždycky tam přijde ještě ten dron. Ten dron management je neuvěřitelně důležitý. Podívejte se, že všichni hráči stále mají svoje drony. Pokud naše overlay funguje dobře, tak stále spousty dron pro útočníky, ale teďka Fox tady vyrábá duel proti Pengovi. No a ten útok pomalu pokračuje 40 vteřin. To pomalu je tam hodně důležité, protože za tolik času útočníci už nemají. A tady teďka hodně agresivní Nyx, který je chycený trochu tak nějak ne v úplně ideální pozici, ale tady retro proti Sirbosovi. No a Nyx nakonec posílá k zemi Fabiana, který se rozhodoval mezi dvěma hráči, a je to opět zase na Unovi, který musí tentokrát předvést klač 1v4. Útočníci našli bombu, což ne úplně stačí k tomu, aby vyhráli, ale je tady zase plant. Tentokrát ten plant, nebo deny plantu by nestačil. Uno jde ze zhora a útočníci nemají kontrolu ze zhora, vůbec žádnou. Otázka je, jestli potřebují, protože přece jenom tady těch prostorů, z kterých můžou tady tenhle ten site držet, je opravdu hodně. Jeden z hráčů je venku, čeká před tím oknem, jeden jde tady přímo po Unovi nahoru, ale ne, tak jeden z hráčů, byl to retro, nebyl úplně venku, byl jenom vedle toho automatu na kolu, který tam je. A Uno stále má chvilku, ne moc dlouho, bude muset jít plantovat. Je tady ping, ale bohužel nevyhrává tady ten duel proti SMG 11 na blízko. Takže jeden kill, ale 3v1 už to nešlo. To znamená, stav série se na pozice obou týmů se otáčí. G2 jdou útočit, Reciprocity jdou bránit a to všechno za stavu 4-2 pro G2. To důležité kolo, jak jsi říkal, pokud si Reciprocity připíší to 4-2, tak to bude tak nějak OK a pořád se jim může podařit vyhrát tuhle tu sérii. A to by bylo velké překvapení, kdyby G2 museli hrát ten zápas těch prohraných týmů. Každopádně po tom zápase na Clubhouse už by to tak překvapující nebylo, protože opravdu ten stomp, který jim dali, a pro vás všechny, kteří jste přišli až teď právě na ten Decider, tak Reciprocity si připsali Clubhouse poměru 7-0. Myslím, že to bude první věc, kterou ještě předtím, než skončí poslední kolo, tak to Fabian bude tweetovat. Myslím, že mu to interno připomene hodně rychle. Já si myslím, že to možná ani není v line-upu. Sirbos má strašně těžkou roli, protože není to hráč, který by nějakým způsobem dominoval na scéně. Není to rozhodně hráč, který by byl nějakým způsobem vidět tolik. To,
To by možná dávalo smysl, protože ono opravdu, anebo se tam hraje jeden reinforce s tím, že se to má v plánu impeltrikovat. Protože přece jenom pokud je zabanovaný Thatcher, tak to impeltrikování má taky velký smysl, speciálně pokud máte ještě Kaida. Ale pokud není tady reinforce na té druhé straně, tak by to G2 mohlo relativně dost zachránit. A otázka je, jestli je to reakce na stratu, kterou viděli u Reciprocity. No já ti to řeknu úplně jednoduše. Fabian prostě má 0-2-5, potřebuje si dát killy a to si s termajitem nedá, tak vzal baka. Takže... Jakoby víš co? Teď to uvidíme. Je to soft? Minimálně ta jedna strana je opravdu soft? Tady opravdu, a teď už dochází přesně k tomu, o čem jsem mluvil, Kanto okamžitě využívá Žovky Impact, otevírá tu hlavní stěnu. No a teď bude strašně záležité, jak to mají Reciprocity připravené, protože tohle to vypadá, že Kajit se nachází dole na sajtu, to znamená, že tam bude nějaká ta díra ve spot a bude se to hrát hodně na retake, protože tady opravdu, jak můžeme vidět, budou připravy to, co se bude Foxa snažit vyhrát nějaký ten aim duel a pak samozřejmě zabíjet plentující hráče dozad, respektive ze spoda, protože Nyx má Valkyrie a mělo by tam být nějaký to info. Určitě ano, a čas běží neúprosně dál a stále jsme v situaci 5v5 a teďka se to všechno otevírá. Foxa s Verticlem si připisují dva první killy, Luxing s dalším killem, no a ten útok se nám pomalu rozpadá. Sice tam nebyl žádný hardbreach, sice tady toho stoje soft stěna, ale není tady nic. Pengu si připisuje první kill proti Nyxovi a vypadá to, že tady tenhle ten útok, no Kanto tam se snaží dopředu, ale pokud nevyhraje svůj duel, tak je to, no je to všechno jenom na něm a Kanto musí plentovat, to znamená teďka bude čekat, kdo tady na něj naběhne a tohle zase hráči Reciprocity nemůžou nechat ujít, v podstatě krásný snipe na ten C4, ale to je tak všechno, co Kanto může zvládnout a to znamená, že Reciprocity první obrana v jejich prospěch, krásný setup, protože máme, nebo krásná příprava od G2, nevzali Hardbreach, já jsem se tady nad tím podivoval, ale možná, že vypadl na chvilku mikrofon nebo něco. Krásná volba prostě operátorů, reakce perfektní na to, že Reciprocity nereinforsuje, ale to provedení pak bohužel nebylo tam. Zase prohrané jedna v jedna duely, a zbytečně G2, který jsme zvyklí vidět to, že většinou hledají ten crossfire, tak teďka se jakoby snaží vynutit ty jednavé jedničky a oni nefungují prostě proti hráčům Reciprocity. Je to tak, jak říkáš, a Reciprocity ještě nepatří mezi ty top týmy. Je potřeba si říct i tohle, kdy opravdu oni by, ačkoliv se jim nedaří, tak Reciprocity by prostě porazit měli. A rozhodně to byl favorit tady toho zápasu. Zatím to tak úplně nevypadá, ačkoliv konzulát byl hodně v jejich prospěch, tak je to mapa, na které se buď cítíte dobře, anebo ji nesnášíte. Tam prostě neexistuje nic mezi. A jestli se takhle na té mapě nesnáší Reciprocity... Jako fakt ji nesnáší. No, takže opravdu není, neznám nikoho, kdo by řekl, mě ten konzulát vlastně jako nevadí. To je vlastně docela jako OK mapa. Prostě buď jako máte rádi a vyhovuje vám, a nebo vám to opravdu nesedí. Nesedí. No a vypadá to, že jeden si prostě to nezvládli. Možná to byla i ta úvodní nervozita na Invitationu. Tu geniálně smázli na Clubhouse. A teď už to zase začíná trošičku G2 ujíždět. A právě jsou na té horší straně, řekněme. Protože pokud se tady Reciprocity podaří získat i tohle 100 kolo, tak bych si spíš vsadil na výhru Reciprocity. Jako G2 není asi možný zatracovat, protože já nevím, jestli na ně platí nějaká psychika nebo něco, oni prostě hrajou a mají už nahráno tolik, že to nehraje zas takovou roli, jestli prohrajou kolo nebo neprohrajou kolo. Jsou to všechno ostřílení veteráni, ale to spousta hráčů z Reciprocity také, takže
pojďme se podívat, kam to rakety otevírá. Open kill proti Lexingovi a tentokrát ten push má nějakou dynamiku ze strany G2. Tady opravdu bude strašně záležet na tom dobrém dronování, dát si pozor speciálně tady na té prostory v Armory, protože vidíme, že se tam jeden z hráčů nachází v té malé a je tam pak ještě Valkyra za tou half-wallou. Pokud si tam hráči dají pozor a vemou si ten crossfire, tak teď to vidíme, je tam Foxa s Mutem, právě vertikál s Valkyrie. Je to potřeba se těchhle z těch dvou hráčů zbavit, pokud G2 si chtějí něco udělat a pak se dostat na site, ale vypadá to, že tam nechají akorát Fabiana s Sunem. Jo, tak nechají tady Fabiana s Sunem, Pengu mezi tím loví kamery a loví gadgety útočníků, pardon, obránců. Minuta 12 do konce, nebo minuta 10 do konce a ten závěrečný push brzo začne, ještě poslední dronící fáze. Pengu tam teďka naběhl, má tam ping na jednoho hráče, který je schovaný za volou, což se ale samozřejmě dá čekat, že tady budou hráči hrát. A vypadá to, že koupelna je clear, okamžitě s tím kolem tam běží Kanto, ale dozad mu přichází odkaď, wow. To byl volbank, to byl 100% volbank, to tady byl právě od Foxy. A Foxa to tady neuvěřitelně zvládá, Sebo s tomu sice připisuje kill na Nyxovi, to byl refrak, protože Nyx ještě předtím zabil hnedka Pengu. Znamená, že je to zase 3v3 situace. Ale G2 to tady budou mít nesmírně složité, oni sice mají ještě nějaký ten čas, ještě to trošičku můžou připravit, přece jenom 30 sekund dokonce na nějaký ten finální push, to je dostatek času. Ale budou to mít strašně složité, ale Uno tady připisuje ten první open kill, vertikál sice okamžitě refraguje. Ale tak zase zrovnává stav na 2-2, ale tohle z toho bude složité, tam jsou ještě pingy, to znamená dobře umístěná valkamera. Vertikál si připisuje další kill a je to Foxa, který to uzavírá. No. Tohle to se G2 ale rozpadá a rozpadá se to, protože nejsou kompaktní. Tam to vypadá, že vždycky jeden z hráčů mně přijde, že si řekne, už stačilo. A skoč, třeba teďka to byl Uno, který řekl fuck it, dropnul ten hedge, připsal si kill, ale tím, že tam není prostě nikdo, kdo by ho pomstil, je tam okamžitě refrak na Una a není tam nikdo, kdo by na to navázal žádnou hrou. Takže je to jeden za jednoho, což pro obránce, fine, take it. Je to přesně tak, jak říkáš, kdy opravdu to jeden za jednoho, speciálně v těchhle z těch konečných, v tomhle z tom čase, ve kterém se většinou pušuje, tak má tendenci nahrávat obráncům, protože oni mají najednou ty úhly pod kontrolou a už jim tam není moc, kdo by jim přišel dosat. Protože kdyby tam Foxovi na začátku té přestřelky přišel někdo, tohle co je každopádně krásný, ale je tady opravdu, se to bude složitě zbavovat, protože Nyx tam určitě bude mít někde umístěné IDSO. To znamená, že nějaký granát nebo respektive Kantův impact, který Zofie disponuje, bude hnedka spálen a to Evil-Eye má výhled úplně na celý sek. Tohle je krásné Evil-Eye, to za chvilku, to je takové to jedno z těch Evil-Eye, které uvidíme zase na rankedu, díky tomu, že to bylo Invitational, tak toho bude teďka plná hra, takže tam můžu teďka prefirovat klidně Ashcharge nebo Zofiu nebo cokoliv a vím, že budu mít, že mi naskočí nějaké bodíky za zničený gadget. Samozřejmě pokud se někdy dostanu na rankedu na to, že se bude hrát právě Customs, který se teďka hraje Reciprocity, zvolili tady tenhle ten site oproti tomu, který volil celou dobu G2, což znamená Tellers a Bathroom. Takže máme Customs a Service, no a... Tady ale je někdo na dronu. Tady teďka perfektní, G2 jako odvádí dobrou práci, co to týče toho dronění. Oni většinou Reciprocity, bylo tam pár kol, kdy Reciprocity tou roamující hrou opravdu vyhráli. Ale jinak se G2 snaží velice dobře, nebo daří se jim velice dobře zahnat Reciprocity zpátky na point, pak akorát ten závěrečný push, vyhrát ty duely, jít do té místnosti, tak tam je největší problém G2. Ono je to těžký, pokud máte v týmu někoho jako je Fabian a máte 0-1-7. Jako je to těžký, no. Nebo kolik to momentálně má. Určitě má 0-7, otázka, jestli tam je nějaký ten asist. Ale
To vůbec nic nemění na tom, že G2 se nedaří vyhrávat ty aim duely a není to jenom Fabian, kdo by se nedával killy, protože kdyby to byl jenom Fabian, tady ale tam je podle mě vidět ta hlavička, Anto si toho všiml a posílá Nyxe k zemi, mezi tím Uno přidává další kill na Foxově, je to tak početní výhoda na straně G2 a poměrně rychlá a dobrá početní výhoda na straně G2, protože je mrtvý Pust, na kterém to určitě z části stálo a je mrtv jeden z roamujících hráčů, tady ještě přichází Airjab ze strany Una, nakonec ale nebude využit tak, jak by měl, každopádně Vertikal má teďka pouze jednu jedinou možnost, jak se bude stahovat, ještě je tady ale roamující lag s Aldou a to je to, o čem jsem mluvil. Mezi tím si tady ale ještě Vertikal odstraňuje ten Airjab, takže dobrá vrátce, ale to, co jsem chtěl říct o Maestrovi, Lax tady předvádí to, jakým způsobem se změní hraní Maestra. Kdy opravdu on bude takovým ten operátorem, který bude se maximálně snažit zdržovat někde na těch closed anglech, tak aby právě oddálil co nejdál ten push. Mezi tím ale Pengu zabíjí Vertikal, je to tak 5v2, 45 sekund do konce kola a je to tak pouze na tom, aby Lax s Retrem předvedli něco neuvěřitelného, protože zatím to ze strany G2 vypadá daleko, daleko lépe. Je to tak, tady toho z toho hrát nahoře na těch serverech se občas může vyplácet, ale je to velice riskantní. První kill pro Reciprocity, hnedka následuje druhý kill, ale Kanto už tady přišel a šel na jistotu, takže i když tam Luxing zkusil ještě zahájit nějaký ten klač, Kanto to okamžitě ukončil jeho naděje a máme tady další vyhrané kolo pro G2, opět ve vedení 5-4 tady na téhle mapě a ty jsi totiž říkal, že když Reciprocity vyhrají a srovnají na 4-4, takže bys věřil spíš jim, takže je jasný, že nemají šanci teďka už. Vypadá to tak. Vypadá to, že bych nemohl dělat na analýz desku, naštěstí jsem jenom komentátor, takže já si myslím, že to je všechno v pohodě. Analýz desk je v pohodě, protože tam analýzu, co se stalo, že jo, tam se tváří, jako, že jsi to všichni věděl všechno. To je taky pravda, ale 13.05, 10.06, pak 5 kilů pauza, ale pořád je to Fabian z 0.28. Fabianovi se vůbec nedaří tady, což znám naprosto, mně se nedaří vůbec nikdy, nikde, ničem, ale... Ale stejně komentuješ Invitational. Ale přesně tak. Jak ty to děláš? Tak Fabian hraje, že? To je pravda. Ale pojďme se podívat, jestli se náhodou teďka to otočí, to štěstíčko pro Fabiana, protože měl tam pár situací, ve kterých opravdu si mohl kill připsat, ale nedařilo se najít tu hlavu nepřítele. Zatím to vypadá, že jsme dokončili zase rotaci kol, to znamená je čas vrátit se nahoru Armory a Archives, ten nejranější point a bude to úplně stejný setup jako minule, to znamená otevřená nebo nereinforcovaná tady tahle dvojitá stěna, která vede na point, naopak spousta reinforců do CCTV a spousta reinforců na office. Takže ta dvojitá stěna tu úplně Reciprocity vzdávají ve své obraně a říkají, ta ona vůbec není relevantní, vy nezaberete nic jiného. Zajímavý vypadá to, že G2 se ale rozhodli, že nebudou hrát bez Heartbreachera. Svět byl si nakonec veme tu Hibanu. A vypadalo to, že to byl dobrý kol ze strany ale G2, to první kolo tam opravdu nevyšlo, akorát jim byly, protože ta stěna opravdu nebyla reinforcenutá. Teď si nejsem jistý, jestli tam je reinforcenutá ta... Oni to vůbec nevyužili. Oni sice nevzali ten Heartbreach, takže ušetřili jakoby operátora, protože Termite není ten ideální operátor, kterého chcete. Takže vzali si někoho jiného, ale vůbec to nevyužili. Ta stěna vlastně nebyla otevřená až do super poslední fáze toho kola. Kdyby si vzali radši operátory, kteří mají, já nevím, 3-4 smoke granáty dohromady a šli push se softbreachem na tu stěnu a názeli tam smoky, fleše, kandelu, pušli to s tou Ying, tak já nevím, co by s tím upřímně Reciprocity mohli dělat. To opravdu bylo strašně důležité, ale tady zase další nevyužitý angle, tady nakonec přijde trošičku based C4, ale ono je to spíš z takových bezpečnostních důvodů, nechcete to zbytečně overpikovat, tady to ale fakt se zahrá neuvěřitelně, hnedka dropnu dolů, zabíjí Sirbose, dává svému týmu tak početní výhodu, je tam dropnutý defuser, tohle se bude stát G2 strašně moc času, tady Foxa opravdu zahrál skvěle tu svoji pozici. Zahrál jí trošičku i safe, využil toho, že disponuje C4, tady přichází další push, ale zase uspěchaný, bez nějakého dronování, Lax se to trestá, Nyx tomu přidává šikl na Fabianovi, je to tak pouze na Pengovi, který je v 1v5 situaci, ale nakonec si poradil pouze s Retrem, Foxa si připisuje třetí kill v tomhle tom kole a Reciprocity zase vyrovnávají stav na 5-5. Tohle to
Tohle to bylo zvláštní kolo ze strany G2. Spousta takových izolovaných útoků, které jdou jeden po druhém. Ono to vypadá, že vždycky přijdou, když přijdou o prvního jednoho dva hráče nějakým způsobem, který nečekali, tak se to celé rozsype a začnou tam pak nabíhat po jednom, začnou to, co jsem vždycky říkal a vyzvihoval, že oni vždycky droní, mají ty informace, tak najednou nic takového se neděje a viděli jsme, že Žardeka prostě hráč naběhl na site a prefajroval jedno místo, ale jeho protihráč byl na úplně jiném anglu a nic nefunguje najednou. Takže to, chápu podle výrazu, který můžeme sledovat na Fabianovi. Fabian není ve své kuži, není vůbec ve své kuži. A G2 jde opravdu teďka o hodně, protože přesně jak jsi říkal, tohle to bylo hodně zvláštní kolo z její strany. Jako pokud G2 vypadnou z tohohle turnaje zítra, tak to bude neuvěřitelné a myslím, že se tam dočkáme velký změn asi v G2, pokud se něco takového stane. Může se jim to stát reálně? Jakoby, ano, může se jim to reálně stát? Reálně se jim to může stát, teďka když prohrají z Reciprocity... Tam je problém, že pak narazí na Wildcard nebo Gaming. Na BDS, což spíš narazí na Wildcard. Přesně asi. Tak, asi spíš na Wildcard Gaming. Jež otázka... Nebudem to kolovat radši. Berte to ale... s rezervou. Já nevím, jestli už jsou nějaké výsledky toho, že se to hraje simultánně, Wildcard Gaming a... BDS Esport a BDS Esport už postoupili 1-0 teda postoupili vypadá to, že 1-0 ne, tak jo, postoupili 14-3 na mapě vyhráli 2-7-1 a 7-2 vyhráli tak. To dost zničili, takže to bylo destrukce, takže G2 pokud teďka prohrají z Reciprocity a budou na tom psychicky na dně tak, že prohrají z Wildcard Gaming zítra, no to se asi nemůže úplně stát. To se nemůže stát, na druhou stranu se může stát to, že Reciprocity půjde dopředu za BDS eSports, BDS se porazí a G2 bude muset znova proti Reciprocity. To se může stát. A to... by nevím, jak by řešili. Já nevím úplně přesně, co to bylo zabanované za mapy. Každopádně, podle mě už by nechtěli hrát proti Reciprocity znova, případně Clubhouse třeba. Clubhouse, nebo by museli neskrývat ztratu. Pojďme se podívat na tohle nesmírně důležité kolo, protože tým, který ho vyhraje, tak má match point v tady téhle z té sérii, v téhle z té překvapivě vyrovnané sérii. A zase my využijeme ten čas, který nám byl dán, vlastně ty 3 hodiny na každý ten duel, tak využijeme pravděpodobně úplně na doraz. Což je neuvěřitelné. I když bylo jednou 7-0. My jsme v klidu, že? My jsme v klidu, jasně. Těch zápasů, co budeme komentovat, máme málo takhle na Invitational. Jo, 70 hodin, 80 hodin. My jsme rádi, že si využijeme každý zápas do detailu. Přesně tak. Ale pokud to budou takhle vyrovnané zápasy, tak je to super sledovat, protože není nic lepšího než vyrovnaná a kvalitní hra. Od středy to budeme už jenom tweetovat, nebo budeme posílat na Instagram fotky. To už nebude mluvit, to už bude jenom prostě vyděšený výraz na Instagramu a držím se za vlasy výraz a tak. Hladím si fousy. Budeme to komentovat pomocí emoji. Každopádně vidíme tady rychlý push ze strany G2. Okamžitě využili toho, že tu ofisku nikdo nekraje. Je tady pouze akorát Plax, který se hned stahuje. Tady to je opravdu čistá práce. Nakonec spotnutá kamera. Kamera tady dává kameru do... Ale tady to bude nepříjemná situace. Nyx s pulzem. Tady bude mít na skenu jedno z hráčů, podle mě si ještě chvíli počká, dá si na to info hnedka na druhé a tady Maverick dostane C4, krásně připravená díra, ale nakonec ze strany G2 na to přichází reakce okamžitá. No to bylo z obou stran krásně zahráno, no a vypadá to, že už začíná ten závěrečný push směrem přes bathroom, tam je připravený Sirboss, který asi opravdu bude pushovat tady z té strany. To znamená, všechny tady tyhle ty útoky končí na té straně u Tellers, kterou očividně G2 mají rádi. Ten setup je tady v podstatě připravený stejný, to znamená jenom jedna ta reinforcenutá stěna, tady ten dlouhý angle a všechny ty další stěny, které jsou v koupelně, tak jsou už soft. Zatím 50 vteřin do konce, stále jsme 5v5, jediný kdo dostal nějaký damage je Foxa. Teďka se tady Fabian vybíral, kterou z těch stěn, a je to tady kill pro Fabiana, dámy a pánové. Fabian si připsal první kill, okamžitě za to zaplatil refragem, ale je to tam, Fabian není na nule. A tohle co by ale mohlo být ono, my si z toho samozřejmě děláme srandu, ale ono je prostě znát, pokud v týmu je někdo, komu se nedaří dát killy a jakmile se to ten hráč připíše jeden, dva killy v tom daném kole, tak to může kompletně změnit celý obraz té hry a tohle to by mohl být ten rozdílový bod.
pro G2 jedině dobře, pokud by se Faber chytnul takhle na konci. Vidíme, že tady se podařilo dostat na side. Plantuje, ale tady ten C4 bude strašně bolet. Nakonec je misnutý, to znamená, že Serbos bude mít čas na to plantnout. Časově to bude strašně na close, ale přichází kill na Nyxovi. Ale vypadá to, že nakonec Reciprocity se podařilo refragnout. Je to tak situace 1v2, jestli se teď nepletu. Teď už je to určitě 1v1, dochází tam k nějakému revivu, nebo tam už bude opravdu jenom injurnutý hráč. Tam jsou dva na sobě, takže to opravdu situace 1v1. Retro versus Counter-Rakety, kdo si připíše to důležité kolo, Retro je tady ve velké nevýhodě, protože má UMPčko a musí defuzovat. On nezabil Sirbose, on ještě furt nezabil Sirbose, takže Sirbos tam může, ne, už ho, ne, ještě ho furt nezabil. To znamená, Sirbos může furt dávat informace o tom, jestli se plentuje nebo neplentuje, to je žijící kamera, žijící dron a on ho tam nechává stát a tady tohle to nemůže v podstatě vyhrát. Ono mu to vyjde. A kam to ho posílá k zemi? Protože Sirbos za ním celou dobu ležel a říkal, co se děje? Ono. Jak to... Myslím, že čím více mrtev, tak už tam úplně moc toho info dávat nemůžeš. Jakoby jo, pak už je to hodně červený. Ale mělo zabít na začátku. Ale... Jakoby... What? Tam máš ležícího drona v takovéhle situaci, kdy máš na výběr dvě taktiky, buď budeš defuzovat nebo budeš honit, tak přece nechceš, aby tohle to protihráči věděli. To je bylo to strašně zvláštní. Je to tak. Wow. To OK? Stane se i nejlepším. Takže G2 po tady tom klači od Counter-Raketyho, který byl opravdu krásný, tak se dostávají do vedení a Uno říká, jdeme zabíjet a bere Ešku. To znamená, máme tady 2-3 speed operátory s M4-kou, máme tady IQ, máme tady Baka, máme tady Zofiu, tohle je ultimátně střelecký tým, žádný hard breach, nic takového, tohle je prostě, jdeme to vystřílet. A ono se není moc čemu divit, protože pokud jenom tady speciálně na ventilation, ten hard breach není tolik potřeba. Měli jsme, že si s tím dokážou poradit i za pomocí pouze Mavrika. A zároveň ta koupelna většinou bývá soft a zatím se to cheatu vždycky podařilo dobít. Takže tam si s tím pak Faben poradí. Ale jak jsme říkali, tam opravdu Retro měl zabít toho Mavrika. Tak aby prostě nedostával info. Dost možná je to stálo to důležité kolo, protože G2 momentálně mají match point a i přes to obrovské zaváhání na Clubhouse si můžou tuhle celou sérii připsat a jít si tak zahrát o postup proti BDS. Prostě morálka musí stranou, když tam jenom leží a sice už nebojuje, tak je zapotřebí stejně ho dorazit, je to potřeba, no. Takže zapomeňte na morálku ve svých hrách, je potřeba dorážet ležící hráče. Minimálně si dojít pro ten kill, to je taky potřeba. Sirbos se tady hodně trápí s tím otevíráním. Sirbos tady má problém, snaží se otevřít detention a otevřít vlastně ten přístupovou cestu tady z téhle z té strany. Nakonec mu vypadá to, že se mu podařilo zničit ten reinforce, nebo ne? Možná, že to vzdal. Je tam určitě soft už. Je už tam jenom soft, takže krásná práce. Tady tím vlastním způsobem odříznete vlastně jenom tu část, která je reinforcenutá. Zůstane jenom ta soft stěna, kterou už si poradí, ať už Sledge, Zofia nebo kdokoliv, kdo má nějaký soft breach. Kanto ale tady k mému překvapení využil jeden ze svých impactů, přitom má 3 soft breache. Respektive 3 breaching charge, takže trošičku možná to má spočítaný, takže mu to bude vycházet, teďka použije jeden z nich. Ale přesně jak říkáš, opravdu tady Maverick na to je dostatečný a je to vlastně taková ta jedna z hlavních stěn, kterou má cenu otevírat, na kterou se třeba často využívá Termite, ale pokud máte takhle Mavericka, tak se s tím dá poradit. Každopádně je to Retro, kdo si připisuje dost možná v tom posledním kole open kill, nakonec tady ale Uno, trošičku asi unlucky timing, ale připsal si hodně důležitý damage. Tím tady ale roamující Mute, na to rakety zabíjí Nyxe, to znamená situace 4v4 a teď tady přijde nějaký runout ze strany Nyxe, otázka jestli někoho najde. Akorát zrovna tam našel zacházejícího těm main doorům, už má před sebou ještě Uno, ležící Una, tady ten se s ním potká, on se ho ještě pořád nevšiml. Tohle to nechápu, jak se stalo, on tam naběhl na tu ležící Ešku a tohle to bylo, že Uno měl dost času se zvednout z leže a
úplně v klidu ho zastřelit, takže tohle to byla velká, velká chyba a všechno je to jenom na Retrovi, který nemá šanci tady tohle to defuznout. Je tady flash, no, jedna vteřina, je to to, ne, wow, na poslední desetinku vteřinky se tady tohle to G2 podařilo. Dva flashe, jenom si pojistit, jestli opravdu defuzuje nebo nikoli a na poslední, tohle to bylo víc close, než co předváděl Hans. Tohle z toho opravdu bylo tak podobně klub, jako jsme měli možnost vidět právě v Ostravě na lance mezi Fady Gaming a LAN Party hotelem. Každopádně, které samozřejmě zdravíme. Každopádně tak, G2 se to podařilo. G2 se to podařilo, ale tohle to ale bylo hodně s odřenýma ušima a G2 s tím potřebují něco udělat, jestli chtějí pomýšlet na playoff. Tohle to, bylo to přesně tak, jak říkáš. Bylo to vítězství, ale asi to není nic, za co by se kluci plácali po zádech nějak. Myslím si, že jsou rádi, že to skončilo spíš a musí se hlavně tady tenhle ten pán s francouzským knírem musí se zamyslet nad sebou a protože ten border byl hodně na něm. Něco jiného je, když skončíte tu mapu, která se hraje na spoustu kol. Tohle to není jak skončit rankedy s jedním killem. Tohle to je dvakrát tolik, třikrát tolik kol může být. Takže skončit tady na borderu s jedním jediným killem je nešťastné pro celé G2, takže Fabian, i když je to team leader, takže on samozřejmě tam není jenom od toho, aby dělal killy, tak by se měl trošku líp vyspat, zamyslet, trošku se soustředit a bude muset předvádět něco trošku víc v těch dalších zápasech, pokud G2 mají pomýšlet na to, že se dostanou na ty nejvyšší příčky. My si každopádně dáme zase chvilku pauzu a odstartujeme tu druhou půlku dnešního dne zápasem Empire versus Fnatic, jestli se nepletu. A přesně tak, já to tady přepnu, podíváme se na harmonogram a my jsme za chvíličku zpět.